vlastně ten svůj výrok a že už nikdy nepojde do branky a postavil se do branky. A měl jsem pak i štěstí, že jsme se oba dva vraceli s chudou kostní ve stejný den a ve stejný čas z dovolené, takže v době, kdy já jsem čekal na to, až mi přijde velký zavazlo, tak najednou tam vyjel taková klec se psem. Já jsem guapanku na toho psa já znám a vedle mě stála taková paní páno, to je Haška, pomáhá, no tak já se na něj rovnou počkám. Že to nebylo jenom na Gánu, ale byly to i tam Martinkové, ty bezejmenný hráče na té druhé straně, který vlastně se stali David Výborný, pětkrát mistr světa. To je v kariéře něco neskutečného a jsou tam i další hráči, který prostě k tomu přispěli, k tomu historickému úspěchu toho českého hokeje. Z té slavné naganské party dnes bude chybět Petr Svoboda, který žije v Americe. Robert Lang, který sice přijel, ale z rodinných důvodů musel odjet. A Jiří Dopita nebude na ledě, ten bude na střídačce, protože zdravotně není úplně v pořádku. No a bohužel také Ivan Hlinka, na jehož počest se vlastně tohle utkání hraje, protože je to 10 let, kdy tragicky zahynul. Má tady manželku Liběnu a já si myslím, že já mám trošičku jako slzy na krajičku, že Ivan se určitě na to utkání dívá a nenechá si ho ujít. Ivan byl vynikající hráč, vy jste spolu nahráli spoustu zápasů v národním mužstvu, proti sobě, v lize, ale pak se z něho stal neméně dobrý trenér, který právě dotáhl tenhle ten tým snů až ke zlatému triumfu v Naganu. Já si myslím, že Ivan byl v tom výjimečný, protože on se pohádal s celým výborem, když rozhodoval o sestavě a dokonce tam byli hráči, který výbor jako chtěl prosadit. A Ivan říká, víte co, tak si tam běžte na tu střídačku vy a já to dělat nebudu. Já o tom vím, my jsme spolu o tom mluvili. On si prosadil hráče tak, jak chtěl. Nakonec to výbor schválil a byli zlatý. Takže jako smekám klobouček. Ivan Hlinka, velký hráč, vynikající trenér a velký člověk. Pojďme si teď na něj na chvilinku zaspomínat. Zlaté utkání v Naganu, tedy to finálové utkání před 16,5 lety, jsme komentovali spolu s Robertem Zárubou. To dnešní zlaté utkání bude Robert Záruba komentovat s Davidem Pospíšilem. A tyto dva pány teď zdravím na komentátorské stanoviště. Pánové, hezký podvečer. Hezký podvečer a nám s Davidem je velkou ctí, že můžeme komentovat tuhle vzpomínku na Ivana Hlinku a setkání tolika skvělých hráčů ze zlaté éry českého hokeje. Dobrý den. Možná bychom si mohli říct něco k podmínkám toho utkání, protože nebylo jasné, jestli se bude hrát podle veteránských pravidel, která trošku změkčují lední hokej, anebo podle těch klasických. Včera došlo k dohodě a hráči si řekli, budeme hrát klasicky, to znamená 3x20 minut čistého času. Hra do těla je povolena a střely golfovým úderem rovněž, takže bude to klasický zápas, i když samozřejmě klasický. Nejde tu dnes o nějaké hokejové nepřátelství, spíš naopak. Já myslím, jestli to probírali ty pravidla na večírku, takže možná dneska to někteří litují, protože když se podíváme na soupisku, tak je tady 7 aktivních hráčů. Myslím, že dalších 7 jich pověsilo Brusle na hřebík v loňském roce, takže tady opravdu bude kvalita na ledové ploše. Tým zlatého hetriku oblékne dnes červené dresy, v kterých vyhrál ten poslední velký zápas v Hanoveru 2001. Zatímco naganský výběr, už jsme viděli Jaromíra Jágra, bude hrát v dresech, v kterých vyhrál finálové utkání na olympijských hrách v roce 98. No a velmi zvědaví jsme na výkon Dominika Haška, který porušil nebo spíše změnil své plány už neobléknout hokejovou brankářskou výstroj. Dnes odchytá první třetinu tohoto zápasu. Klobouk dolů před Dominikem Haškem, protože já ho znám jako člověka, který když něco řekne, tak to platí a že slevil z toho, že už nikdy na led nevleze v brankářské výstroji. To je opravdu velká podsta tomuto utkání. Dominik Haš-
Hašek uzavřel kariéru v roce 2011. Dominiku, kolik stálo přemlouvání, abyste tady nastoupil oblečený? Ano, tak ne, Beďa Šerban za mnou přišel a bývalému spoluhráči z nároďáku a tady z Dukly se nikdy neodmítá, takže jsem rád, že jsem dneska tady a když už jsem si to vzal na sebe, no tak se na to těším. Dodržel jste to, co jste říkal, že se oblečete do výstroje opravdu až dnes? No samozřejmě, no. Teďka nějaký věci mě chyběly, ale to byly maličkosti, tady v hlavě měli, takže mě doplnili o těch pár věcí a mám všechno, co potřebuji, abych ten zápas odchytal. Vy jste známý perfekcionista, přesto připravoval jste se nějak? Ne, naopak, tohle. Pro mě to je exibice a zábava, takže žádná příprava nebyla, no, až tady. Na co nejvíc jste se těšil? No, na spoluhráče. Člověk se vždycky těší na spoluhráče, s kterýma hrál a s kterýma dosáhl úspěchů, ale prožil si neúspěchy, takže na kluky jsem se těšil nejvíc. Tak ať se daří a bez zranění. Díky. Za zlatý hat-trick bude mluvit útočník Petr Čajánek. Petře, bývá to těžké sehnat při takových exhibicích celý tým a všechny hráče dohromady, ale tady se to povedlo. V čem je tenhle zápas výjimečný? Tak já myslím, že to je zásluha pořadatelů, ale ta výjimečnost je jasná. Nagano je, myslím, že pro celý český národ nezapomenutelná událost a Ivan Hlinka je velkým faktorem v tomhle, takže já myslím, že všichni hráči to rádi podpořili a já myslím, že to bude parádní zážitek dnes. Při sestavě těchto hráčů jste výjimečný také vy tím, že jdete vlastně jako jeden z mála z plné přípravy. Jak se to projeví na ledě proti hráčům, kteří třeba řekněme rok neobuli brusle i víc? Já myslím, že moc ne, protože to jsou hráči takového kalibru, že pořád to mají v rukách a ty jejich dovednosti jsou pořád obrovské. Dobré odpoledne, Jihlavo, dobré odpoledne, hokejový národe, tady na Horáckém zimním stadionu. Před námi je naprosto mimořádný zápas. Vzpomínka na Ivana Hlinku, na kterou se přišli zúčastnit nejenom vy, ale především hráči, kteří s touhle legendou dokázali vyhrávat pro český hokej velké turnaje. Zlatý hat-trick versus olympijští vítězové z Nagana. Vstupenkou na led je dnes zlatá medaile z olympijských her nebo mistrovství světa. Dovolte mi, abych představil aktéry dnešního zlatého utkání. A začneme na střídačkách, protože tam začíná každý hokejový tým. Trenérem olympijských vítězů z Nagana bude i dnes Slavomír Lenner. Trenéry týmu, který dokázal třikrát po sobě vyhrát mistrovství světa, budou jihlavský patriot Josef Augusta. A muž, který by mohl stát na obou střídačkách, legenda československého hokeje Vladimír Martinec. Tak, a než začne představování hráčů, ještě mi dovolte, abych pozval k mikrofonu k úvodním proslovům primátora města Jihlavy Miroslava Vymazala, hejtmana kraje Vysočina doktora Jiřího Běhounka a Liběnu Hlinkovou. Vážený pane hejtmane, vážená milá paní Liběno Hlinková, vážené hokejové legendy, vážení sportovní diváci a hokejoví především, vítejte v hokejovém městě, vítejte v Jihlavě, vítejte na legendárním stadioně, na Horáckém zimním stadioně. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli na organizaci tohoto utkání, který je věnován jako podsta panu Ivanu Hlinkovi, legendě
hokejové, hráčské, trenérské. A zároveň si připomeneme ty nádherné okamžiky naganského olympijského turnaje a dalších tří turnajů na mistrovství světa. A já bych chtěl poděkovat hokejovým legendám, že přijali pozvání a že nám určitě ještě předvedou řadu nádherných hokejových kousků, které určitě nezapomněli. Tak Češi do toho! Vážená paní Linková, vážený pane primátore, návštěvníci tohoto utkání i jeho aktéři. Ať vzpomínka na slávu českého hokeje nastartuje opět jeho lepší dny, ať je inspirací pro nás, pro všechny a především pro trenéry a mládež, abychom se vrátili na výsluní. Toto utkání nebo tento zápas, ať je dalším základem pro rozvoj českého hokeje, kolebce významné Dukle Jihlavy a jsem šťastný, že je to v kraji Vysočina. Krásný zážitek. Já si myslím, že pánové přede mnou řekli vše. Já bych... Pokusím se. Já bych chtěla poděkovat všem, kteří se zasloužili o utkání Nagano versus Zlatý hattrick a hlavně vám, fanouškům, kteří jste přišli. Je to tady perfektní. Děkuju. Vážení diváci, doma u televizních obrazovek i tady na Horáckém zimním stadionu, dovolte mi, abych vám představil týmy, které dnes uvidíte ve zlatém utkání. Jako první přijede na led muž, který vyhrál olympijské zlato, byl vyhlášen nejlepším brankářem turnaje v Naganu 1998. Dvakrát vyhrál Stanleyův pohár, pětkrát Vezinovu trofej pro nejlepšího brankáře NHL, dvakrát Hartovu trofej pro nejužitečnějšího hráče této soutěže. Dámy a pánové, muž, který lapil všechno, co bylo potřeba, Dominik Hašek, číslo 39. Naganského týmu se objeví také brankář, který pětkrát dokázal vyhrát extraligový titul u nás doma. Je trojnásobným mistrem světa a olympijským vítězem. Brankář, legenda ze Vsetína a Zlína, Roman Čekmánek, číslo 29. Na druhou stranu brankoviště se postaví nejlepší brankář z mistrovství světa 2001, trojnásobný světový šampion a olympijský vítěz z Nagana, číslo 3, Milan Hnilička. Dva brankáři dnes se ani nevešli do sestavy. Jedním z nich je dvojnásobný mistr světa, který bude na střídačce dohlížet jako trenér brankářů, Vladimír Hudáček. A vedle něj prosím o potlesk také pro dalšího golmana světových šampionů. A tím je Martin Prusek. Na ledě dnes uvidíme dalšího dvojnásobného mistra světa, ale také světového šampiona z hokejbalu, dvojnásobného mistra extraligy, číslo 72, Dušan Salfický. Dušan Salfický.
obraně olympijských vítězů nastoupí někdejší jednička draftu NHL, vynikající obránce, který prošel mnoha kluby, ale nezmeškal olympijské zlato v Naganu. Číslo 44, Roman Hamrlík. V obraně olympijských vítězů bude také dvojnásobný mistr světa, nejlepší back světového šampionátu v roce 99 a olympijský vítěz Nagana, číslo 4, František Kučera. V obraně naganského týmu nastoupí další světový šampion z roku 1999. A člen olympijských vítězů z Nagana 1998, číslo 5, Libor Procházka. Pouze dva hráči v naší hokejové historii dokázali vyhrát tři nejprestižnější soutěže, mistrovství světa, olympijské hry a Stanleyův pohár. Jako další nastoupí na led mistr světa, olympijský vítěz a držitel prstenu pro vítěze Stanleyova poháru. A také autor důležitého gólu z olympijského semifinále, číslo 71, Jiří Šlégr. Nejdál to na utkání tady sem do Jihlavy měl vítěz Stanleyova poháru a olympijský vítěz, který jako první slavil tenhle unikátní triumf naší hokejové historii. Až z Buffala přicestoval Richard Šmehlík. Poslední, ale nikoliv podle zásluh, bude v obraně představen mistr světa, dokonce trojnásobný. Olympijský vítěz z Nagana, mistr české extraligy i švédské Elitserien, číslo 6, Jaroslav Špaček. V obraně trojnásobných mistrů světa nastoupí tito hráči. Světový šampion z roku 2000. Je to místní borec, takže očekávám bouřlivou reakci. Mistr světa z Petrohradu číslo 3, Petr Buzek. V obraně světových šampionů nastoupí také dvojnásobný mistr světa, číslo 8, Ladislav Benýšek. Za ním člen zřejmě nejúspěšnější hokejové rodiny v naší hokejové historii. Muž, který má 7 medailí z mistrovství světa a 5 zlatých, František Kabere mladší. Své umění nám dnes předvede stále ještě aktivní hráč, dvojnásobný mistr světa, číslo 7, havlíčkobrodský odchovanec Radek Martínek. Další člen zlatého hetriku, mistr světa z Německa 2001 a stále aktivní hráč, číslo 29, Karel Pilař. Nesmírně platný obránce, mistr světa z roku 2000 z Petrohradu, číslo 32, Martin Štěpánek.
A na konci řady, snad symbolicky jeden z nejvytrvalejších beků vůbec v historii českého národního týmu, dvojnásobný mistr světa, číslo 91, Jiří Vykoukal. V útoku olympijských vítězů z Nagana nastoupí dvojnásobný mistr světa, autor vítězného gólu z finále 2001 a tedy jeden z hlavních strůjců zlatého hetriku, olympijský vítěz David Moravec. Dnes pouze v civilu a na střídačce, ale v minulosti velmi účinně na ledě. Pan playoff, olympijský vítěz a trojnásobný mistr světa a sedminásobný mistr extraligy, Jiří Dopita. Na jihlavský led se vrací také muž, který tady v roce 91 hrál v finále, tehdy ještě federální ligy. Od té doby se celkem pětkrát dostal do finále v různých klubech, pětkrát extraligu vyhrál. Olympijský vítěz z Nagana, číslo 42, Josef Beránek. V útoku vidíme také borce, který dokázal během jednoho ligového utkání dát 6 gólů. Je rekordmanem finské ligy, mistrem světa a také členem olympijských vítězů z roku 98, číslo 16, Jan Čalou. S číslem 24 uvidíme vítěze Stanleyova poháru a také olympijského vítěze z Nagana, jednoho z nejtechničtějších rychlíků, číslo 24, Milan Hejduk. V týmu mistrů světa se v útoku představí mistr světa z roku 1999, mistr republiky z Jihlavy z roku 1991, číslo 34, Tomáš Kucharčík. Za ním připraven další úspěšný účastník finálových zápasů v naší extralize, čtyřnásobný mistr republiky a celkem rovněž člen mistrovského týmu z roku 2000, číslo 6, Michal Brož. S číslem 16 nastoupí trojnásobný mistr světa a ze všech hráčů nejčerstvější vítěz, protože je to letošní mistr extraligy, dokonce kapitán Petr Čajánek. Číslem 17, čtyřnásobný mistr republiky a mistr světa z roku 2001, Jaroslav Hlinka. S číslem 25, hráč, který až v roce 2013 se dočkal svého mistrovského titulu tady v extralize, ale už předtím vybojoval kompletní zlatý hetrik, 3 tituly v řadě, Tomáš Vlasák. Číslo 10 nosí v národním týmu pouze ti nejlepší centři. Olympijský vítěz, čtyřnásobný mistr světa, majitel 3 zlatých přihrávek z naší zlaté hokejové éry, Pavel Patera. A za ním musí následovat číslo 20, který má stejnou sbírku, 4 zlaté medaile z mistrovství světa, olympijské prvenství z Nagana
a také zlatý gól z Vídně 1996 Martin Procházka. Číslem 26 nastoupí jeden z nejlepších hráčů tří světových šampionátů, které pomohl vyhrát. Autor důležité branky ze čtvrtfinále z Nagana. Olympijský vítěz Martin Ručinský. V útoku trojnásobných mistrů světa nastoupí s číslem 31. Mistr světa z roku 1999. Kapitán dvou extraligových klubů Roman Šimíček. S číslem 19. Jeden z největších smolařů zlaté éry a přesto dvojnásobný mistr světa a také čtyřnásobný mistr extraligy Jan Tomajko. S číslem 11 nastoupí trojnásobný mistr světa, autor rozhodujícího gólu semifinále světového šampionátu v roce 2001. Přestože odehrál tolik zápasů v play-off, více než 100, nemá extraligový titul, ale přesto pevně patří do zlaté éry českého hokeje a do zlatého hat-triku. Viktor Ujčík! Dvojnásobný mistr světa, buldog na ledě, Václav Varaďa. Přítomen je také kapitán olympijských vítězů z Nagana. Na ledě ho dnes neuvidíme, ale o to víc štěstí mu budeme přát v této sezóně, která vrcholí světovým šampionátem v Praze a Ostravě. Olympijský vítěz z Nagana, kapitán zlatého týmu a současný kouč národního týmu Vladimír Růžička. Číslem 21, které v národním týmu patřilo Ivanu Hlinkovi, dnes symbolicky nastoupí jeho pokračovatel. Trojnásobný mistr světa, který miloval góly především proti Kanadě. Olympijský vítěz z Nagana a autor rozhodujícího nájezdu ze semifinále olympijského turnaje Robert Reichl. Číslem 28 nastoupí mistr světa z roku 2005, který dovedl Plzeň k vytouženému extraligovému titulu a pomohl také v Naganu první formaci vyhrát důležité a rozhodující zápasy. Plzeňský patriot a český hokejový bůh Martin Straka. Pouze dva hráči dokázali vyhrát tři prestižní soutěže. Tím druhým je muž, který za chvilku nastoupí na led. Vyhrál dvakrát Stanleyův pohár, vyhrál dvakrát mistrovství světa i v časech, kdy se národnímu týmu tolik nevěřilo. Je to olympijský vítěz z Nagana, 11-násobný vítěz zlaté hokejky a dvojnásobný vítěz Hartovy trofeje pro nejúžitečnějšího hráče NHL. Číslo 68, Jaromír Jágr.
Týmy se za chvilku shromáždí ke společné fotografii a potom připravíme čestné boly dnešního utkání. Stanoviště, tady je úžasná atmosféra, já myslím, že mráz po zádech tady neběhá jenom mě, ale i samotným hráčům, které teď vidíme, jak se řadí ke společné fotografii. Jihlava momentálně asi je město s největší koncentrací hokejových hvězd na světě. Což je takováhle plejáda hráčů, komu a kdy se to povedlo dát dohromady. Já myslím, že pane Augusta a Peťa Ščerban jsou prvními lidmi na této planetě, kteří to dokázali. Zajímavostí určitě je, jak rychle bylo vyprodáno, přestože se jedná o utkání, které má spíše přátelský charakter, tak lístky se pozdržely na pokladnách sotva pár hodin. A to jihlavský stadion nemá zrovna malou kapacitu, já myslím, že to 7800 diváků je vyprodáno do posledního místečka. Myslím si, že spousta fanoušků jsem proklouzla ještě někudy bokem, že tady bude hodně přes 8000, ale jak říkám, tohle je odměna pro kluky, kteří teď na ledě jsou, že ti lidé přišli a přišli se na ně podívat, ať už mnozí z nich hokej nehrají aktivně. Stále pro ně zůstávají osobnostmi a legendami českého hokeje. Robert tady předjezdu mluvil o tom, že se bude hrát normálně, ne podle veteránských pravidel. To znamená, že budou umožněny golfové údery, že se bude hrát do těla. Já si myslím, že tomu nemůžeme úplně věřit, že kluci se budou šetřit, že to nebude nic velkého, ale rozhodně se dočkáme technického hokeje, plného přesných přihrávek a krásných zakončení. To se prostě nezapomíná. Jestli věkem odchází fyzička, tak to, co má člověk v rukách a v hlavě, to vždycky zůstává. Co víme určitě, Davide, je rotace brankářů v týmu olympijských vítězů, kde by měl první třetinu odchytat Dominik Hašek a potom ho vystřídat Roman Čechmánek. Známe i velice nahrubo sestavené útoky a obrany, ale v nich bude docházet ke změnám. O tom není sporu. Úžasné je, a přiznám se, že ten zážitek z představání hráčů byl opravdu velmi silný, že se tu sešlo tolik vynikajících hokejistů zlaté éry, že vlastně chybějí pouze dva olympijští vítězové z Nagana a zlatý hat-trick dal dohromady opravdu vynikající tým. Vladimír Ružička dnes tedy pouze na střídačce. A obou brankovišti teď poslední porady, určitě taktické, ale spíš takové motivační. Jiří Dopytá, Vladimír Ružička, kteří už převzali své trenérské posty, dnes budou pomáhat Slavomíru Lenerovi na střídačce olympijských vítězů. A v brance zlatého hat-tricku Milan Hnilička, mistři světa, nám za chvilku představí svou zahajovací sestavu. Trojice, která svými proslovy odstartovala tento zápas, teď hodí čestné buly. Vidíme, že Jaromír Jágr a Martin Straka budou mít na levém křídle Josefa Beránka, tak jak se hráči dohodli se Slavomírem Lenerem. Martin Ručinský by měl hrát s Robertem Reichlem a Milanem Hejdukem. No a teď už primátor Jihlavy Miroslav Vymazal, hejtman kraje Vysočina, doktor Jiří Běhounek a Libina Hlinková vhodí čestné buly mezi hokejky Josefa Beránka a Petra Čajánka.
Partnerem zlatého utkání je Němec Partners, pojišťovací makléřská společnost www.německpartners.cz. Všechno je připraveno, rozhodčí Radek Husička ve středovém kruhu bude utkání řídit společně s Martinem Homolou na čarách Jiří Gebauer a Vít Lederer, dvojice našich předních čárových rozhodčích. Ale dnes to nepůjde o offside, i když Davide, popravdě, poprvé v televizním utkání vidíme užší střední pásmo, protože i tady na horáckém zimním stadionu překreslili podle nových pravidel Mezinárodní hokejové federace hřiště, takže modré čáry jsou o 3 metry blíž k sobě a přestože se nebude pískat hybridní icing, v tom tedy bude utkání vedeno po staru, bude to dnes první zajímavá zkouška, byť v exhibičním tempu. Začalo zlaté utkání, Jiří Šlégr posílá první puk na Milana Hniličku, ten je připraven a rozděluje na Radka Martinka. Josef August tam je zdůraznil, abych vypíchl tu první obranou dvojici Pilař Martinek, která teď založila první útočnou akci, Čajánková zadovka, ale končí u Beránka. A kotouči bere Šlégr, Martin Straka má za zády Jágra, přenechává mu puk, Jágr vrací Strakovi, ten zkoušel najít Beránka, ale přidávka prošla až k mantinelu. Ujčík je v první formaci zlatého hetriku s Čajánkem a Vlasákem, takhle spolu hráli právě v tom třetím zlatém mistrovství v roce 2001. Šlégr prodlužuje své střídání. Červení už vystřídali na ledě Tomáš Kucharčík. Jeden z těch místních favoritů, ale jeho zadovku sbírá Šlégr. Rajchlova přihrávka nepřesná, zachycená Jaroslavem Hlinkou, který má teď na křídlech Kucharčíka a Vlasáka. Tak Vlasák asi už bude hrát v této formaci. Obrovská možnost, Hašku, první zákrok. Vlasák se druháš nedostal, Šlégr má hodně dlouhé střídání, Davide. Teď jsme viděli to, co vydáme v extralize, Jaroslav Hlinka, jeho krásná, úžasná nahrávka Tomáši Kucharčíkovi přímo na hůl. Dominik Hašek měl betony na ledě. Na druhé straně vypálil Ručinský, Hnilička má další zákrok. Nejduk se přihrávky nedočkal. Na ledě je Roman Hamrlík. Kucharčík. Pořád má šikovné ruce. František Kaberle, Vlasák Kaberle, hledal Kucharčíka. Buzek. Ty exibice, oni jsou hodně složité, hlavně pro aktivní hráče ještě, protože oni nevědí, jaký mají zvolit tempo vůči svým spoluhráčům. A samozřejmě nikomu se nechce ze začátku do střelby, protože má to být na nahrávky, má to být na krásu. A takže i teď na začátku vidíme, jak se neustále kluci hledají, jak si chtějí připravit nějakou úžasnou pozici, ale to se během utkání, myslím, změní. Jakmile někdo začne prohrávat, tak ta druhá strana nebude chtít pustit. Zadarma. Šimíček a Tomajko kombinují. On to Majko Šimíček, ale nespracoval a omluvný pohled směrem na Františka Kučeru. Martin Procházka dává Moravcovi, Moravec už mohl pálit. A Hnilička je rozhodnutý nedat ten gól zadarmo olympijským vítězům. Měl David Moravec trošku smůlu, že to špatně zpracoval, ten kotouč mu poskočil a pak už to byla taková střela z nouze, ale přesto se mu povedlo ohrozit bránu výběru mistrů světa. Tomajko. První náznak kontaktu, ale mezi tím Ujčík útočí. Dneska jsem si přečetl, že si veme dva Ibalginy a že to snad nějak dobruslí. Tak vypadá to, že si vzal tři, protože ten pohyb vůbec nevypadal špatně. V minulé sezóně ukončil Viktor Ujčí kariéru, Jágr má kotouč, žabička na Straku, který se pokusil ze vzduchu. Trefit letící puk, znovu Jágr, chystá se na svou další sezónu v NHL. Martin Straka chodí na led s plzeňskými Indiány, takže je v tempu, i když není v takové zátěži, jako ještě před rokem, kdy pokračoval v hokejové kariéře a odehrál svou poslední sezónu v dresu plzeňské Škodovky. Jihlavská jedenáctka, Viktor Ujčík. Jiří Vykoukal. Hašek se natahoval po vysokém kotouči. Ručinský.
Čalaun. Tak teď je to vysloveně litvínovská formace. Čalaun, Reichl a Ručinský. Reichl hledá Čalauna před brankou. Baraďa. A tady je úplně volný Ručinský a Hnilička znovu zasahuje. 4,5 minuty a Hnilička už má 5 zákroků. Karel Pilař. To je souboj dvou aktivních hráčů, Pilař a Ručinský. Čalaun zpátky na Ručinského, ale tomu Kotouč vypíchl Kucharčík. A teď je tu protiakce. Hlinka, Kucharčík, Hašek vyráží. Vlasák. A další zákrok Dominika Haška, který vytřepal puk. A zase parádně sehraný 2-1, Hlinka, Kucharčík. Hlinka tam počkal, přestože měli dobře postaveného beka mezi sebou, tak dokázal ty 2 cm najít. Tak, aby ten Kotouč dal přímo Tomášovi na hůl. Martin Procházka na Moravce, Hnilička neví, kde má puk, ale první přerušení po 5 minutách a 22 sekundách. Já jsem na lavice mistrů světa z let 99 až 2001 a postavila jsem se vedle Vladimíra Martince, trenéra. Pane Martinče, já to vezmu rovnou chronologicky, jak se vám líbilo to přivítání a nástup hráčů? Já myslím, že tohle to bylo všechno fantastický. Je tady těch 7000 lidí nebo kolik, plná hala, to už tady dlouho nebylo. A to takový ten úvod, to úvodní vstoupení, představení všech hráčů i trenérů a všech lidí, kteří s tím hokejem, s tou zlatou hérou, měli co ročně, bylo fantastický. Rychlá otázka, chybí vám někdo, kdo za posledních 20 let udělal něco velkého pro český hokej a není tady dnes? Tak tohle, to jste mě překvapila tou otázkou, to jako nevím, protože já si myslím, že všichni ty nejlepší hráči jsou tady, jestli někdo chybí, budíš, ale jinak ty, který vybojovali ty tituly, ať to bylo olympijské, nebo to je třikrát mistra světa, tak ty nejlepší jsou tady. Díky. Samozřejmě, že pár jedinců chybí, ale opravdu klobouk dolů před organizátory, jak dokázali shromáždit olympijské vítěze a možná se rýsuje ještě jedno setkání těchto borců při mistrovství světa v Praze a Ostravě, kterým bude vrcholit tato sezóna, která dnes tímto vzpomínkovým zápasem začíná. Jágr vybudeloval Kotouč na Špačkovi, na obránci Beníškovi. Ještě jednou Jágr. Čajánek prodlouží si sezónu, tedy přesně řečeno kariéru, ještě o tuto sezónu ve Zlíně. Vykoukalová střela, Hašek se pouze ohlédl. Je možné, že první třetina se bude hrát, Davide, na nulu, tak jak je Dominik Hašek zvyklý. No já, když to řeknu s nadsázkou, tady je vidět, proč máme to Nagano, proč máme ty mistry světa, máme výborný golmany. Hašek dva roky bez tréninku v brankářské výstroji. Je pravda, že ale zatím neměl žádný velký problém. Teď ale se na něj jeden řítí Čánek a Hašek fantasticky platí Učíkovi. A ještě zůstal Hašek v té pozici, aby diváky upozornil na svůj zákrok. Reichl, Ručinský na druhé straně vracel Reichlovi, ale Pilař kombinaci překazil. Ujčík. Jen si to dořekl, že neměl ještě problém, tak ten problém byl velký. 4-1 a typický haškovský skluz do strany, vynikající zákrok. Rozhodčí dnes budou k offsideům a to, přiznejme, je tak trošku na naši žádost benevolentní, aby se hra zbytečně nekouskovala, tak se budou pískat pouze jasné offsidy. Jana Niklová má rozhovor se střídačky olympijských vítězů a bude to s jedním z legendárních členů realizačního týmu Václavem Žaškem. Pane Šašku, tak povězte, co obnáší pro vás dneska práce, jak jsou kluci nároční? Dneska to není náročný, dneska je to zábava, všichni jsme se na to těšili a kluci v podstatě nic nechtějí. No, akorát jsem zařizoval takové určité věci, vyřizoval a hlavně to, že když se šlo na led a Jarda Jágr měl tak velký úspěch, jo, tak jsem mu musel připomenout to, že ten potles by neměl takový, kdyby za ním nešel já, že jo, takže jsme se o ten potles podělili spolu a on s tím souhlasil. Kdo třeba brousil Jaromírovi brusle, protože on je známý? No, jemu se bojí brousit každý, takže on si to přivez na broušení. Takže já mám ty vzpomínky z Nagana, že taky třikrát za třetinu jsem brousil. Tak si to užijte, díky. Děkuju. Václav Šašek před zápasem říkal, že byl organizátory požádán, aby se zúčastnil po zápasové tiskové konference, ale omluvil se s tím, že ho zaskočí Jaromír Jágr. Tak to je druh humoru Václava Šaška. Teď je mu šance pro Václava.
Macáka. Hašek nemusel zasahovat, i když šel do svého skluzu. Martin Procházka, patera. A přesto, že nepadl gól, obecenstvo v hlavě aplauduje těm akcím, které už míří ke gólu. Teď je to Kučera, zadovka zpátky na Martina Procházku. Ale všechno řeší Roman Žimíček, Varaďa. Ne, tak to je Martin Štěpánek, který dobře zasáhl v obraně. Václav Varaďa ale zůstává u puku, Tomajko se neprosadil. A znovu startuje moravská kometa David Moravec. On se hlavně viditelně zvyšuje tempo a hlavně začíná se hrát nahoru dolů. Jedna přesilová situace za druhou. Myslím, že je otázka času, kdy tam něco spadne, protože tohle ani Milan Hnilička, ani Dominik Hašek nemůžou vydržet. Zatím brankáři perfektní. A je dobře, že i jejich výkony k exhibici patří, že to není takové to pouštění gólu, aby se diváci bavili. A teď je tu šance po jádrové přihrávce Beránek. Radek Martínek. Stále ještě v módu NHL. Podobně jako Jaromír Jágr. Michal Brož probil se až přes modrou čáru. A na tomto území se o něj stará Schläger. Beránek si vykoukal, vycouval a i tenhle offside projde. Schläger trefil, vykoukala do chráničů. Brož. Schläger. Do chráničů to ještě jde, ale při těch exhibicích, když vás někdo trefí do kočíku, tam padají i horší slova, než dávej na to pozor. Ujčík kombinuje s Karlem Pilařem. Pilař obešel Hejduka a už je před brankou, ještě nabízel kotouč. Tohle, kdybych přirovnal k mistrovství světa, tak naši hrají ten malý box kolem brány. Čajánek a teď je tu možnost pro Broše a Hašek vyráží. Akorát ještě. Jestli se určitě dívají malí kluci na tohle, tak ať sledujou přihrávky. Ať se dívají na přesnost a přihrávek těchto kluků. Samozřejmě tempo je zatím trochu jiné, ale čekáme, jak se tento exibiční duel vyvine. Zažili jsme to utkání snů, o kterém mluvil Petr Vichnar v předzápasovém programu v létě, bezprostředně po naganské senzaci, kde prakticky totožný olympijský výběr porazil mužstvo vybrané z různých světových hvězd 10-7, ale i tam góly padaly později, spíš ve druhé polovině utkání. To je únavou. Únavou přichází chyby a padají góly. A oba týmy hrají prakticky na 3-5. Pilář. Ručinský. Hejduk. Libor Procházka. Zkusí vystřelit. A Milanu Hejdukovi je taky vidět, že je často na ledě se svými dvojčaty, které trénuje, které si vzal na starost, tak zřejmě let mu evidentně nechybí, protože to poskočení to bylo jak za stara. Usadil se Denveru, ale patří k těm, kteří nemohli odmítnout lákadlo setkat se znovu se starými kamarády z olympijského týmu 1998. A samozřejmě i s těmi na druhé straně, protože i my s nimi Milan Hejduk hodně odehrál, teď 3-1, Vlasák, Kucharčík a Jaroslav Hlinka. Kucharčík nakonec sám, ještě dodáška, Tomáš Vlasák je prvním střelcem zlatého utkání. S tím asi Tomáš Vlasák poradil naprosto bez problémů, ten kotouč už mu tam zůstal, Dominik Hašek samozřejmě musí jít na druhou stranu s Tomášem Kucharčíkem a to přečíslení bylo až moc velké, aby si s tím Dominik dokázal poradit a Tomáš Vlasák backendem jenom ten kotouč dokázal přizvednout. Brankář olympijských vítězů z Nagána byl bez šance. A i Tomáš Kucharčík to zkoušel Dominikovi nadspat mezi betony, ale to Dominik výborně přečetl a pohlídal si to. Tomáš Vlasák půjde do této sezony se skalpem nejlepšího brankáře v našich hokejových dějinách. Byť je to samozřejmě exibiční duel, Dominik Hašek není v plném tréninku, ale stejně. Říct, dal jsem gol Dominikovi, to má stále ještě zvuk.
druhé straně Milan Hnilička chytá výborně, na druhé straně Kluziště teď pokryl Čaunův pokus, Patera, Martin Procházka, Patera, Kučera, Čaloun, Štěpánek odrazil tento nápor. A na druhé straně teď hraje Baraďa a možnost, kterou zastavuje Hašek. Tomajko měl tuto šanci. Když už jsme mluvili s Václavem Šaškem, tak je třeba říct, že na obou stranách je tato akce dovedena do detailu, takže Petr Bílek a Pavel Vlašic, součástí realizačního týmu, oba maséři ze zlatého hetriku, a na druhé straně legenda mezi maséry Pavel Křížek, řečený Ameriko, a samozřejmě také Václav Šašek a Jaroslav Maule jako kustod. Olympijská sestava je téměř kompletní. Chybějí Petr Svoboda, Robert Lang a bohužel samozřejmě Ivan Hlinka. Jágr. Schläger. Zpátky Jágrovi. Ten chtěl ještě přihrát Beránkovi nebo Strakovi. Hnilička ale připraven na tuto kombinaci. Michal Brož. Vykoukal. Ujčík. Kotouč vypadl ze hřiště. Dnes není na ledě v sestavě dvojice centrů. Jedním z nich je pan playoff. Muž, který vyhrál extraligu po zavedení vyřazovacího systému tolikrát jako nikdo druhý. Jiří Dopita u mikrofonu Jany Niklové. Jirko, proč vy nejste dnes ve výstroji? Mám nějaký zdravotní problémy s kolenem, takže jsem nebyl rok a půl na ledě, tak se na to necítím. Takže opravdu jenom chodím stát na ledě jako trenér. Takže rád bych si zahrál hrozně rád, ale snad příště při nějaké další akci bych se rád zahrál. Teď momentálně to nejde. Jakou roli vám přiřadili tady v týmu? Stínovou. Stojím s Láďou Ružičkou, jsme na střídačce, takže aby jsme byli s klukama v tom týmu a to je celý. Co tomu zatím říkáte? A tak já myslím, že to odpovídá té akci. Možná mohlo by být z gólu, ale dá se na to dívat zatím. Jste spokojený s výkonem týmu tady? No a od toho tady máme trenéra, aby to hodnotil, ale jo, já myslím, že zatím to je dobrý a snad bude pár věc gólu a diváci budou spokojení. Díky. Jo. Jiří Dopita jako vždy velmi decentní, ale teď je to zápěstí Viktora Ujčíka a druhý gól. Miláček tohoto města, Jiří Ujčík, který se do velkého hokeje odrazil právě odtud z Jihlavy, teď skóruje na svém stadionu, na který se vrátil, aby v minulé sezóně ukončil kariéru. Když se na něj dívám, tak myslím, aby Bedřich Štěpán ještě po zápase mohl šel nabídnout smlouvu, než ono přemluvil, to jestli by nepokračoval, protože ten dynamit v zápěstí, který teď ukázal, ten tam je stále, ta pohotovost, viděli jste tu rychlou otočku, jenom se podíval a šlo to tam. Celou situaci vidíme z pohledu hlavního rozhodčího Radka Husičky, který jenom gestem uznal branku. Radek Husička má dnes na své helmě kameru, z které, aniž by se samozřejmě na to nějak soustředil, pořizuje záběry bezprostředně z hrací plochy. No a to už je pro olympijský tým výzva. Stav 2-0. Ale podívejte se na start Karla Pilaře. Vlasák čeká na přihrávku, ale pas zablokoval Libor Procházka. Pilař je plný chuti pohybovat se, hrát. Roman Hamrlík. Bleskový rozhovor se střelcem druhé branky Viktorem Ujčíkem. Viktore, když jsme spolu mluvili naposledy, končil jste kariéru v lednu a říkal jste, že už to neoblečete, tak kolikrát se od té doby oblekl výstroj? Tak dneska je to přesně po druhé. Byl jsem před týdnem, si to byl jednou zkusit v Letňanech s klukama a teď jsem vlastně po druhé výstroji. Vy jste mi řekl rozhovor, jo, ale rychle, jsem plný dojmu, tak jaké dojmy to jsou? No veskrze pozitivní, dát gola Hašanovi, to se cení. Jakým způsobem jste to udělal? Má pravdu v tom, že říkal, že dlouho netrénoval? Tak já si myslím, že i kdyby trénoval, tak to nechytil prostě. To byla taková švestka, že to nešlo zareagovat. Souhlasím, díky. Jan Tomajko a Roman Šimíček zkouší další akci. Tomajko zkusil přehodit puk po ruce, ale Hašek pozorný. Nepřesná rozhrávka od Romana Šimíčka. Kořist pro Martina Procházku, ale ten nepokračoval v kombinaci. Martínek. Bude se hrát.
Zakázaná uvolnění se budou pískat jen výjimečně. A Varaďa tak vyžebral kotouč. Tomajko už asi ani nečekal přihrávku od Martinka. Když vidím Václava Varaďu na ledě, tak v kabině, když byly hráčům sdělovány podmínky zápasu, tedy povolený kontakt do těla, tak se někdo hned obořil na Václava Varaďu. Pozor, Venco, bude se hrát do těla, aby jsi tam někoho nepřizabil. Václav Varaďa se dotčeně, na oko dotčeně ohradil já přece... Já byl vždycky hodnej. Tak. Já myslím, že tady hrozí srážka jedině, kdyby se kluci neviděli, ale že úmyslně do těla nikdo nejde. Michal Brož. Na ledě znovu zahajovací formace na Ganského výběru. Martin Straka má kotouč. Jan Čaloun teď s Jágrem a Strakou. Schläger má puk. Zkusil najít některou z hokejek. Martinek, Čaloun a znovu vysunutý Viktor Ujčík, jenomže Straka dobře zapracoval. Jágr zkusil vypálit Hnilička, Betony vytěsnil jeho ránu. Schläger. Vykoukal. A Šek má puk v rukavici. Tak tuhle švestku utrhnul ze stromečku legendární golman. A znovu se díváme na záběr z kamery na helmě Radka Husičky a skvělý zákrok Dominika Haška, kterému pomalu končí jeho dnešní šichta. A tady je jeden z našich dnešních kameramanů, hlavní rozhodčí Husička. Nebude to zakázané uvolnění. Na ledě je teď litvínovská formace, doplněná o Milana Hejduka. Martin Procházka čeká na své další střídání, ale Jana Niklová má možná právě od něj takové stručné hodnocení první třetiny, ano? Tanec by se dal na tuhle rychlost. Kustod Václav Čašek před malou chvílí pošeptal do ucha Martinu Ručinskému. Přemýšlím, jaký tanec by se na tuhle rychlost dal tančit a napadá mě jenom Ploužák. Tak to nebyla vzpomínka na účast v taneční soutěži, kterou prošel Martin Procházka až do finále. Teď je tu Reichl s Ručinským a litvínovská RK nejsou spokojená se stavem 0-2. Hlinka. Reichl na modré čáře, našlápl si Hejduk, ale přihrávku zastavil Benýšek. Znovu Jaroslav Hlinka. Moravec pokryl Václava Varaďu. Poslední sekundy této části zlatého utkání. Zlatý hattrick má k dobru dva góly a tým olympijských vítězů se v kabině pobaví o tomto stavu. Byť je to exhibice, odhaduju, že nikdo nebude chtít prohrát tenhle exhibiční zápas na horáckém zimním stadionu v Jihlavě. Dominik Hašek si zaslouží potlesk, protože odchytal dobře svou třetinu v této hokejové exhibici. Uvidíme ceremoniál, který se bude dotýkat jednoho ze sedmdesátníků z historie československého hokeje. Muže, který odehrál tolik zápasů za národní mužstvo jako nikdo jiný a je jim jihlavský rodák, přesně řečeno jihlavská legenda, číslo 20, Jiří Holík. Tento pořad vám přináší Autocentrum Bupy, prodejce vozidel Kia na Vysočině. Tento program vám přináší Xanadu Catering. Váš spolehlivý partner pro catering. xanaducatering.cz.
Tak to byla vizitka muže, který sehrál v národním týmu za svou dlouholetou kariéru mezi lety 1964 až 1977. 319 reprezentačních zápasů. To je historický rekord, který nikdo nedokázal překonat. Na druhém místě tvrdý bek Oldřich Machač, 293. Třetí Vladimír Martinec, ten je dnes tady přítomen. František Pospíšil, legendární obránce, na čtvrtém místě s 262 body. A Ivan Hlinka, který bohužel už není mezi námi, 256 startů ve své bohaté hráčské kariéře. Takže to je přehled historických rekordů v počtu zápasů v reprezentaci. A já už jsem velmi rád, že mohu v našem studiu přivítat dva vzácné hosty, tedy čerstvého sedmdesátníka Jiřího Líka a Bedřicha Ščerbana. Hezký večer. Oba jste srdcaři jihlavští, ale Jirko, dovol, a ty jsi náš bývalý spolukomentátor, tedy mohu tykat, dovol, abych ještě opožděně poblahopřál a zeptal bych se na pocity z toho, co se tady dnes děje. Děkuju za přání. No je to ohromná akce, to musím tady Béďovi pogratulovat k tomu, že to všechno dokázal dát dohromady a je to úžasný pro ty kluky, samozřejmě pro diváky, ale i pro kluky, protože taky už se nemusí takhle sejít. To je desítka mistrů světa a olympijských vítězů. My se díváme na záběry, které jsou staré zhruba 2 minuty. Tady na ledě proběhlo takové slavnostní dekorování, slavnostní oslava toho tvého jubilea. Jak se vůbec cítíš? Vypadáš velmi spokojně. Jo. Já všechno v pořádku. Pán Bůh zdraví mi slouží, na rozdíl od mýho bráchy, který má velký trable a já jsem spokojený. No. Zkusme ještě na chvilku zaspomínat na to období, na ta hráčská léta. My se díváme na některé záběry z toho tehdejšího hokeje, ve kterém Jiří Holík patřil k nejlepším hráčům na světě. Vynikající bruslař, střelec, ale také úžasný celohřišťový hráč, který dokázal výtečně bránit, plnit si tu úlohu levého křídla. Takže krátká rekapitulace toho hokejového života. Ježišmarja, krátce to vyhodnotit, to je velmi složitý. Byl to nádherný život, který jsme prožili ať tady v Jihlavě nebo v národním mužstvu. A i když já celkem nespomínám a prostě žiju spíš přítomností a budoucností, tak musím říct, že to byly hezký roky. Je tady spousta hráčů, kteří dokázali neuvěřitelné věci. Vy oba, jak Jiří Holík, tak Bedřich Ščerban, jste byli vlastně jakýmisi vzory těm hráčům a i těm mladým dnes. Beďo, takže dneska je to jeden splněný sen, co se tady dnes děje na ledě Horáckého stadionu? No, musím říct, že pokud jsem byl vzorem pro tyhle ty hráče, tak to je velký kompliment. Je tady generace hráčů, která neodmyslitelně patří k českému hokeji a byla nejúspěšnější generací, to je prostě potřeba říct. Získat tolik titulů mistrů světa za sebou, k tomu olympijský zlato, který máme pouze jedno jediný, to je něco, co už se možná nikdy nebude opakovat, takže klobouk dolů před těma klukama a myslím si, že si tuhletu exhibici zaslouží a doufám, že se to užívají. Tohle je vlastně vrchol celého toho ledovce, který jste připravili, ale tady se děly úžasné věci už od pátku, takže pojďme trochu okomentovat to, co se dělo předtím, než se to v té záři reflektorů tady všechno odehrávalo. Tak je zatím spousta mravenčí dlouhodobé práce, ty přípravy trvaly řadu měsíců. Musím říct s potěšením, že sehnat finance na zajištění této akce bylo to nejjednodušší. Mnohem složitější bylo kontaktovat všechny ty hráče po celém světě, najít jeden termín dohromady, který by jim vyhovoval, tak aby co nejvíc lidí je mohlo vidět. My si tomu nesmírně vážíme a chtěli jsme udělat, kromě těch normálních darů, které pro ně máme připravený, ať už od kraje nebo od generálního partnera Českého svazu ledního hokeje, Plzeňského pivovaru, tak jsme chtěli udělat něco, co by to opravdu připomnělo celý život. A napadlo nás udělat takovou dárkovou kazetu, kterou tady máme před sebou. Ta kazeta obsahuje jedna skleněný puk, kde je to logo toho utkání. To už jsme představovali kdysi,
ale pak Jihlava byla známá sice tím, že hokejisti získali nebo dolovali zlato, ale v Jihlavě se těžilo stříbro. Takže město Jihlava vydalo pamětní minci, která je právě stříbrná, limitovaná edice, je to pouze 80 kusů a je tam taky vidět, že to je památka k tomuto zlatému utkání. Takže si doufám, troufnu si říct, že tahle ta mince bude velice ceněná nejen pro svoji třeba skutečnou hodnotu stříbra, ale i pro tu nastavbu, to znamená to, že je fakt jenom 80 exemplářů. Ta vaše práce, už jsi říkal, že to byla radost to připravovat a už se objevují hlasy, že by se to mělo opakovat. Je možné, že se tihle kluci ještě sejdou? Kluci mi to včera říkali na společenském večeru, který jsme ještě pro ně dělali, tak aby se pobavili, neviděli se dlouhý léta, někteří z nich žijou i v Americe. Takže tam ta zmínka padla. Nemám nic proti tomu, ale řekl jsem jednoznačně, že v první řadě se musí domluvit oni, že jsou ochotní a schopní se někdy sejít, protože ty další kroky, které následují, jsou mnohem jednodušší, než dát ty hráči dohromady. Pánové, děkuji moc za návštěvu v našem studiu. Jiří, ještě jednou velká gratulace k těm 70. Oni jsou trošku promlčený, ale je to tady. A my se pojďme podívat, jak to vypadá v kabině olympijských vítězů a mistrů světa. Zepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry. Gól! Vítej zlatý hat-triku! Tak tedy nikoli do kabiny, ale na led a pohled na první třetinu. Dominik Hašek dlouho držel olympijský výběr nad vodou, předvedl několik vynikajících zákroků třeba proti Viktoru Učíkovi, ale ve 13. minutě už nestačil na nápor tří útočníků v červeném proti jednomu obránci a Tomáš Vlasák otevřel skóre zlatého utkání. Pak přišla další přesilová situace a Viktor Učík ukázal, že to má stále v ruce, trefil krásně horní růžek a překonal naganského hrdinu po druhé, ale Dominik potom ukázal znovu, že nic nezapomněl ze svého umění. Tohle byl krásný a efektní zákrok proti střele. A tím se vlastně Dominik rozloučil s dnešním zápasem, protože už bylo řečeno, že bude chytat jenom první třetinu. Ale i tak, a my jsme tady tu branku měli přesně pár metrů od sebe. Kousíček. Tak a ukázal, že nic nezapomněl. Neměl na sobě tu výstroj řadu měsíců. Mně ten zápas trošku připadá čtvrtfinálový olympijský, jo, když jsme prohrávali s Amerikou 1-0. A kdy to bylo zaplať taky pámbu, na jednu branku? Zaplať pámbu, bylo to na jednu branku, ale zaplať pámbu, že Američané měli Učíka. Měl jenom Brad Hala, který trefil normálně rameno Hašanovi a od ramena se to překulilo přes horní tyč a ten puk šel za branku. Takže by to bylo taky 2-0 a už bychom to těžko honili. Zastavme se u Dominika, protože tady přesně znovu ukázal ten svůj nenapodobitelný styl, ale platí to na všechny hokejisti na světě, nebo platilo tedy. Platilo to platí a i platí, on je neskutečně flexibilní v kloubek, ta jeho obratnost je neuvěřitelná. I když on už teďka nastupuje jenom v obraně na Staré gardě Pardubic, ale furt s tím ledem má kontakt a je to vidět. Dneska se jí parádně rozcvičoval, takže to bylo dobrý. No, Dominika Haška překonal Tomáš Vlasák, no a také samozřejmě, že s ním musel být učiněn rozhovor. Tak já už jsem si tady připravila střelce jednoho z gólu Tomáše Vlasáka. Tomáši, tak jaké máte zatím dojmy, ty hokejové i ty lidské? Tak obojí jsou perfektní, jsme tady pro dobrou věc a sešli jsme se takhle kluci, co jsme jezdili a já si myslím, že si to užíváme všichni. A doufám, že i diváci teda. Padá málo gólů, čím to je? No máme skvělý gólmany, no, na obou stranách, takže viděli jste sami, co Hašan v tom věku vychytá, Hnilda taky, takže musíme zlepšit střelbu, no. Je tady hodně hráčů, kteří pověstali brusle na hřebík už dávno, ale jsou tady hráči, kteří ještě aktivně hrají, tak jaká ta skupina jste vy? Tak já ještě mám vlastně teďko rok smlouvu na Slavii a chci odezdat maximum a to, co bude po sezóně, spíš jakoby jsem přikloněný tomu, že ta sezóna bude poslední a vždycky se nechávají trošičku po otevřený vrátka, ale a zatím prostě jsem si řekl, že ta sezona bude asi poslední. Jo. Děkuju, ať se daří. V té první třetině to dlouho vypadalo, že vůbec nepadne gól, prostě oba brankáři byli tak dobří,
že jsme se báli, že to bude 0-0. Obracím se tedy na naše komentátory s otázkou, jak hodnotí výkony obou brankářů na obou stranách. Byly exibiční. Málo kdy můžeme říct o utkání, které má bavit diváky a nepřinese góly, že vlastně přesto poskytne určitou zábavu, ale tahle první třetina opravdu bavila diváky hlavně brankářskými zákroky na jedné straně Milana Hniličky a na druhé Dominika Haška. Já myslím, že výběr mistrů světa to pojal víc vážně, že si zakládá na dobré obraně, kdežto vítězové z Nagana, ty to hrají ve stylu, kdo nevěří brankáři, tak ten brání. A podle toho byly vidět tyhle situace, které vidíme 3-1, 4-1, 2-1. To se tam opakovalo nesčetněkrát. Ať Dominik dělal, co dělal, tak prostě ty dva góly tam padly. Takže zřejmě Slava Lenner teď bude muset udělat vítr v kabině a trošku si je srovnat. Ale Davide, pro spoustu hráčů je vlastně poslední zkušenost s Dominikem Haškem na ledě právě z olympijského finále v Naganu. Celá řada borců se s ním vlastně na ledě od té doby nepotkala. Takže jim pravděpodobně naskočil nějaký instinkt. Máme v brance Dominika, nemůže být žádný problém. A trošku zapomněli na to, že Dominik 2 roky netrénoval a vůbec neměl na sobě brankářskou výstroj. No, tak to je, prostě Dominik byl vždycky synonymem toho, že to mužstvo mohlo bránit, dá se říct, na půl plynu, protože on to dokázal všechno pochytat, dokázal vychytat neskutečné věci. A ten tým potom mohl hrát ofenzivně, ať to bylo v NHL, z Buffalo, z průměrného týmu. On udělal naprosto špičkový, v Pardubicích vychytal dva tituly a prostě tam se nebránil, tam se hrála ofenzivní, to byla ofenzivní smrš. A mohli si to dovolit i obránci. Přestože dneska o výsledek tak úplně nejde, naganský tým nebude chtít prohrát, aniž by neskoroval, nebo aniž by nějak srovnal trošku stav, který je momentálně 0-2. I proto si reportérka Jana Niklová vytáhla z kabiny olympijských vítězů Romana Hamrlíka. Romane, 0-2, kde se stala chyba? Tak myslím si, že tam bylo nějaké to přečíslení v našem pásmě a doufal jsem, že Hašan to chytne, ale bohužel Učí to perfektně trefil a takové góly si pamatuju, že dával, i když jsem tady hrál proti němu, takže skvělá rána. Bohužel nemyslím si, a i kdyby tam byl ten nejlepší golman, že by to chytil. Co říká tělo, nohy na ten úvodní zápřah? Tak je to znát, jako dlouho se nebruslil, takže ty ruce tam jsou, ale ty nohy už tam moc nefungujou, takže hodně jsme zatavení a jak říkám, moc dlouho jsem nebrusil, takže kdybych se trošku do toho dostal, tak určitě bych se cítil lépe, ale jak říkám, tady ty exibice, to se nedá odmítnout, nebo na pana Ivana Hlinku vlastně, takže jsme velice rádi, že se to vůbec uskutečnilo. Jaká je nálada v kabině? Přeci jenom nekřičel trenér? No, tak zatím je to jenom 2-0, takže zatím je to ještě v pořádku, máme dost času se vrátit do zápasu, takže uvidíme, co teď podniknem těch dalších 20 minut. Ať se daří. Děkuji. Partnerem zlatého utkání je Němec Partners, pojišťovací makléřská společnost www.německpartners.cz. Utkání, pokud jste přišli později, tak dnes tu máme celkem 41 hokejistů, kteří se podíleli na nejúspěšnějším období v historii našeho ledního hokeje, tedy na zlatém hetriku, třech titulech mistrů světa v řadě a na olympijském vítězství v Naganu. Je to vzpomínka na Ivana Hlinku, který trénoval na obou stranách dnešních soupeřů, ale v minulosti samozřejmě to byl prostě jeden národní tým a tak i to dnešní utkání bereme ne tak docela vážně, ne tak úplně v tempu, ale úžasné je, že se vůbec tihle hráči sešli ještě jednou na ledě, protože, jak říkal Robert Reichl, je docela pravděpodobné, že už se v tomhle počtu a v téhle formě nikdy nesejdou.
Já si myslím, že celkově se ten den povedl, protože ten program tady běží už od odpoledne a vlastně není to o tom, že ty lidi přišli až na zimní stadion. Oni tady jsou celé odpoledne, tady bylo tisíce lidí v parku během té autogramiády a dalšího programu, takže paráda. Davide, promiň, Dominik Hašek přivádí na led sestavu olympijského týmu a to by znamenalo, že si prodlouží svůj pobyt na ledě. No. Protože má masku, má výstroj. Mimochodem výstroj, to je velká kapitola, velký příběh. Nebyl by to Dominik, kdyby to nebylo spojeno s mnoha úskalími. Takže rukavice mu přivezl Dušan Salfický, ale nejsou to ty rukavice, které si myslel Dominik, že dostane dnešní zápas. Není to ta část výstroje, s kterou končil v Pardubicích svou extraligovou kariéru, ale jsou to náhradní béčkové rukavice. Tak to bylo první úsměvné zjištění pro Dominika. A samozřejmě betony poněkud zatuhly, přesto brankáři podali dobrý výkon a nebylo by spravedlivé podívat se také na druhou stranu kuřiště do brankoviště, které ovládl v první třetině Milan Hnilička, nejlepší brankář mistrovství světa z roku 2001, který udržel zatím zlatý olympijský tým na nule. Ono s tou výstrojí to máš složité, protože když nechodí člověk na ten let pravidelně, tak sem tam půjčí někomu rukavici, někomu chrániče, někomu helmu a najednou neví, kde to má. Pak přijde takovýhle zápas a dávej to dohromady. A Dominik je velký pedant, nebo byl ve své kariéře na výstroj, to ale skončilo. Tak to já si myslím, že každý hráč během té aktivní kariéry, že si hlídal, aby všechno bylo pintlik, aby to sedělo, ale prostě aby to bylo v pořádku, protože Když budeme mít děravý rukavice, tak už to ovlivňuje držení. Davide, ale mělo to svůj vývoj u Dominika Haška, protože na Kladno na ligové utkání jednou přijel bez betonu a půjčoval si na Kladně betony, které byly menší snad o dvě čísla. Ale to prostě už k téhle hokejové generaci podobné bohatýrské historky prostě patří. Druhá třetina zlatého utkání, buly mezi Čajánkem a Beránkem. Ale kde jsou také Jágr se Strakou, Pilař a Martínek. Souboj těchto dvou párů je velmi zajímavý. Jágr zkusil přehodit puk z backendové strany na bránu, ale netrefil přesně. A jenom Jágr jinou možnost neměl, tak zkusil to velice šikovně do backendu a na druhou šibení si mířil a na druhou horní tyč, ale ten kotouč mu sklouzl po backendové straně příliš vysoko. Libor Procházka na střídačce olympijských vítězů. A na ledě Jaromír Jágr zůstává se Strakou a Beránkem. Kotouč má Lečajánek za dovku, ovšem Jágr a posílá dopředu Beránka. Beránek prověřil teď Hniličku a ten zaujal dobrý postoj. Ještě možnost pro Martina Straku. Beránek vracel Strakovi, ale přihrávku pokazil olympijskému týmu Radek Martínek. Znovu Jágr. Straka. Jágr. Pilař teď nechal Jaromíra vypálit. Jágr své první střídání v této části utkání končí. Beránek a střídá také tým mistrů světa. Milan Hejduk. A už ho doplnili oba litvínovští spoluhráči. Ručinského zcela mimo. A na druhé straně Kucharčík a Vlasák. Je Hlinka a je to 3-0. Jaroslav Hlinka překonává Dominika Haška. No a zlatý hat-trick má gólový hat-trick. A už to vypadalo, že to tam nemá kudy projít. Dominik Hašek to na tu pravou tyč stihl. Jak ho znám, kdyby to bylo v tréninku, tak teď by si nechával celou situaci znova a znova přehrát a stavil by se tam do postavení, dokud by ten kotouč tam konečně neprošel. Podívejte se, že moc místa tam opravdu nebylo, možná mezi rukou a tělem. Každopádně Jaroslav Hlinka zvýšil na 3-0. Po několika šancích na gánského výběru. Ale ani Ručinský, ani Josef Beránek netrefili branku. A co teď, kdy Robert Reichl ujíždí obraně červeného týmu? Libor Procházka a nepřekonal Hniličku. Tak vydá manažer 18. má dneska velkou chuť nepustit gól. A když nastupoval Roman Čechmánek, dnes jeho soupeř a v minulosti také velký extraligový protivník, tak uzdale poplácal Milana po hlavě, protože Hnilička zatím opravdu
naprosto bezchybný. Tady vidíte, že Libor Procházka to neměl opravdu jednoduché, neměl kam, on mohl zkusit Milana Hniličku přelobovat, ale jinudy, ten to už tam dostat nešel. Další Hniličku zákrok po Kučerově střele, Patera s Procházkou a před brankou Moravec. Tak zatím nikdo nevyužil toho povolení střílet golfákem, tedy tím opravdu drsným nápřahem, ale jestli to takhle půjde dál, tak za chvilku někdo natáhne k pořádné střele. Roman Čekmánek, další brankářská legenda, u mikrofonu Jany Niklové. Chytat Dominik Hašek pouze jednu třetinu, jak to, že jste stále na střídečce? Tak my už před zápasem se domluvilo, že se budeme střídat půlce všichni golmani, takže Dominik říká, že to zvládne, že v jeho letech 50 skoro na krku, takže to dá. Jak zatím hodnotíte utkání? Tak je to samozřejmě v přátelském duchu a šance se střídají na obou stranách. Já si myslím, že pro diváky to musí být velice zajímavé. A vy máte osobně motivaci vytáhnout se proti zlatému hat-triku? Ne, tak já spíš hlavně přežít ve zdraví, aby si člověk neublížil, protože do té bránky se dostanu tak jednou za rok, takže hlavně to přežít a nic si neudělat. Držím palce. Díky. Dominik Hašek je nejstarší z aktivních účastníků zápasu, jinak by to byl už 50. Vladimír Růžička, ale Dominik Hašek příští rok v lednu oslaví 50. Benišek. Václav Varaďa. Udělal si 2-3 tempa ve středním pásmu. A pak si vzpomněl, a potom, že je na exibičním utkání. Počkej, no. Neblázním, je to exibice. Obránce Buzek teď zastavil výhoz Jiřího Šlégra. Varaďa. Pilař. Když jsme mluvili s náhradníkem na jedné straně, tak rozhovor s Dušanem Salfickým, jen co skončí jeho obětí s masérem Petrem Bílkem, může Darina Vynětalíková klást první otázku. Darino, prosím. To změním, protože Petr Bílek se právě hlásil o tu otázku, takže Petře, můžete se Dušana na něco zeptat? Dušane, vidím, že jsi tady spokojený, že se ti to líbí. Mám správný dojem. Je to tak, přesně. Já jsem na tuhle pozici zvyklý, strašně to prožívám, jo, a snažím se to moje mužstvo dotlačit k vítězství. Děkujeme. Tak já, aby si se nenudil, já ti dám tady puk, aby si měl aspoň pocit, že jsi tady na tom hokeji zachytal. Nemohl bys toho parka na mě hodit, abych si zvedl statistiky. Sebevědomí. Díky, to byl Dušan Salfický, který se mimochodem chystá na led. Bude v nové roli v této sezóně v Pardubicích v managementu. Haškův zákrok, předtím Jágr na druhé straně opět narazil na Milana Hniličku, zatím nepřekonatelnou skálu v brance zlatého hat-triku. Já začínám, trošku mi to Milana Hniličku strach. Další. Milan Hejduk a znovu Hnilička. Další zákrok, protože nevím, jak často trénuje, jak na tom je s fyzičkou, ale mrská se tam jak ryba ve vodě, aby ho měl kdo odjít z domu. Opravdu toho pohybu, co on tam předvede, to je neskutečný. No snad se dívají jeho svěřenci z reprezentační osmnáctky, u které Milan působí jako vedoucí mužstva, manažer. Mužstva, které vrací v posledních měsících českému hokeji naději na budoucnost. No a na střídačce pro všechny případy připravený doktor Zdeněk Ziegelbauer, který by, jak jsme o tom mluvili před zápasem, měl dost materiálu do své ordinace, kdyby došlo na nejhorší. Ale hráči zatím nevydávají maximum. Libor Procházka nezastavil Kucharčíka. A co teď? Robert Reichl dostává přihrávku na útočnou modrou čáru. Najíždí mu tam ještě. Čalon Reichl chtěl zakončit sám. A Milan Hnilička nepřipustil ani tuto komplikaci, takže Vladimír Růžička se potutelně usmívá v rozhovoru s Josefem Beránkem na střídačce. Kéž by úsměv kouči národního týmu vydržel až do konce této sezóny a až do posledního utkání v pražské O2 aréně. Podívejte se, jak ještě
Hráči v dresech chtěli ten kotouč vyžebrat na Milanu Hniličkovi a ten nedal. Nepustil puk z rukavic. Vyprodaný horácký zimní stadion skanduje Češi, Češi. Ten pokřik pak cílí vlastně oběma účastníkům zlatého utkání. Tomajko. Vykoukal. Souboj dvou zkušených borců. Vykoukal Špaček. Patera. Tak kdo překoná Milana Hniličku jako první? Vykoukal. Podíval se doprava, doleva, nakonec vybral Václava Varaďu. A Varaďa nemohl prověřit svého někdejšího spoluhráče z Buffala Dominika Haška, který teď rozehrává na Františka Kučeru. Martin Procházka, Moravec, je dlouho na ledě. A Milan Hnědička si opět ponechal puk, jako by chtěl říct, v Naganu jste mě nenechali ani sedět na střídačce, ale dneska vám to pěkně vrátím. No, Roberte, on je 3.5 minuty od vychytané nuly a to se cení. A ta, i ta půl nula v exibičním utkání zaslouží obdiv. Takže já věřím, že on už se teď kousne a udělá opravdu všechno pro to, aby toho gola nedostal. Poslední šance pro strakovou formaci. A nechá to na selfovi. Jágr, Beránek tečuje a Hnělička znovu připraven. Brož. A teď 3-1 na druhé straně, Ujčík, Brož, Čajánek ještě čeká na přihrávku, ale vrátil se Jiří Šlégr. Straka. Jágr obsazený a tak Straka může postupovat sám. Beránek, jeho šlicha, Hnědička, Jágr z boku, ani on nedal. Michal Brož. Teď už i diváci vypřáli gól. Výběru z Nagana na ledě je Ručinský. Čajánek ho celkem logicky nechal být a Martin Ručinský s Reichlem. Ručinský před brankou, Hejduk a Hejduk dává gól. Olympijští vítězové snižují na 1-3. Tam Milan Hejduk ještě málem vyblížil Liberu Procházkovi, ale parádně zehraný. Tady Martin Ručinský dokázal rychle otočit hru a 3-1 sehrané, jak podle knížky. Milan Hejduk na konci, perfektní zakončení, jenom pevně podržel hokejku a Milan Hnědička neměl menší šanci. Tady ještě jednou z pohledu kamery umístěné na přilbě hlavního rozhodčího. Robert Reichl a Martin Ručinský vypracovali první gól olympijského týmu pro Milana Hejduka. A litvínovská dvojka s pardubickým Hejdukem zůstává na ledě. Reichlova střela vůbec teď nešetřil Hniličku a byl to první gól fakt dnešního zápasu, pokud se nepletu, Davide. To bylo možná odhlasovaný včera právě pro Albiho, pro Roberta Reichla. To byla jeho silná stránka. Golfový úder to Reichl uměl trefit a bylo mu jedno, jestli je u modrý nebo je mezi kruhama. Znovu Hejduk. Robert Reichl. Klidně by mohl hrát i na druhé straně. Kapitán 3 zlatých týmů z mistrovství světa. 96. 2000 a 2001. Na druhé straně teď Hlinka, Vlasák, zpátky na Hlinku. Kucharčík čeká na přihrávku. A Hlinka obkroužil, nakonec celé obrané pásmo. Radek Martínek prověřil Dominika Haška. Vladimír Ružička dnes koučuje v sedě. Tady ještě jednou střela. Radka Martínka, pravý beton, Dominika. Takhle to vidí rozhodčí. Možná by bylo zajímavé podívat se na některé zákroky, které zahání faulem, jak to vypadá z jeho pohledu. Aspoň bychom viděli, jak je to kolikrát těžké to posoudit. Hnědička, další krásný zákrok proti Moravcově zcela. Tomajko. Vykoukal. Vykoukal.
Šimíček se drží, bližší pěč proti Tomajkovi. Šimíček, Martínek. Čalou. Martin Procházka. Špaček. Zpátky na Procházku. A to už se do akce vložil Radek Martínek. Tomajko vykoukal. Častokrát jsme ho vydávali na hrotu útočné akce. Čaloun, Beránek, Patera, Pilař mu sebral šanci. Karel Pilař není moc srozuměn z pravidly exibice, přesně řečeno, prostě si hraje svůj obvyklý hokej. Ale to je instinkt, prostě on má natrénováno a když vidí, že to hoří, tak tam zasáhne. Přesně. To. A když si to uvědomí, tak už je pozdě. Ale správně, každý má hrát tak, jak je zvyklý. Jágr. Už bohužel to nejde. Patera, Beránek, promiň, Jágr. To nejde, protože ty kluci, co jsou v tréninku, tak jsou našlápli úplně jinak. Jágr nejdřív klečel, čekal, že se bude pískat faul, potom z kleče vypálil na Milana Hniličku. Ale ten mu dnes zatím gól nedopřál. A Milan Hnilička právě teď své gala představení končí. No, Dominiku Haškovi se moc nechce, zatím nikam nejde. Ano, Milan Hnilička střídá a podívejte se na ten vyplazený jazyk směrem k bílému týmu. Tak to je opravdu pochvala pro Milana Hniličku, kterého nahradí Dušan Salfický. A na druhé straně pomalu opouští klec národního týmu z Nagana Dominik Hašek, který sice dostal 3 góly, ale také odchytal celou řadu pěkných zákroků a na jeho post se postaví Roman Čekmánek. Nejlepší brankář v historii play-off u nás. A tady je Hašek ve své typické masce. Možná ho vidíme takhle naposledy. Brož, Pilař. Ujčík, Brož. Znovu Viktor Ujčík, teď má proti sobě nového soupeře, ještě kombinace, kterou ale zastavuje Pavel Patera a rozjíždí se společně s Beránkem. Beránek dostává typickou Paterovu žabku, Beránek ale nezakončil, Pilař ho vyrušil při tom zakončení. Zase Karel Pilař důsledný i v tomto exibičním tempu. Tam Josef Beránek ztratil hodně sil ještě ve středním pásmu. Čánek na druhé straně, Brož. Nevěděl, jestli má vystřelit, nebo co vlastně pořídit s touhle šancí. Ve středním pásmu, kde se za něj zezadu zakotvil Viktor Ujčík a pustil ho vlastně až na modrý. Libor Procházka, další golfový nápřah, který kryje Salfický. A další Salfického zákrok, puk je ještě před brankovou čarou, Ručinský ho nedošťoural do gólu. Jaroslav Hlinka. Vlasák. A na druhou stranu teď znovu míří Reichl. Reichlova zcela trefila Salfického beton. Ručinský. Štěpánek. Hlinka a po nich už znovu Roman Hamrlík, Hejduk. A tohle je dobrá nabídka pro Roberta Reichla. Ještě přihrává Ručinská. Litvínovská spolupráce znovu funguje. Martin Ručinský snižuje na 2-3. Nekompromisně. Martin Ručinský se do toho opravdu opřel, jako kdyby to bylo v extralize. Ta rána, ta sedla. Vidíme na střídejce na gánského výběru Martina Vydara. No a dva velcí kamarádi a souputníci, Vladimír Ružička a Dominik Hašek, teď roztáhli své úsměvy. Tohle byla celkem rutinní kombinace, ale diváky potěšila. Martin Ručinský bude ještě rok pokračovat v kariéře. Tomajko. Šimíček.
Prověřoval teď Romana Čechmánka, ale přestřelil bránu. Martin Procházka, Moravec. Slavickému vypadl puk, Špaček. Tomajko. Martin Procházka. Nakonec se před ním rozestoupila obrana, Procházka hledal Františka Kučeru. Který byl obsazený a sám mohl Martin Procházka zakončovat, ale to je přesně ukázka toho, že kluci si přišli zahrát a že se chtějí pobavit, že chtějí dávat hezký góly. Čaloun. Znovu rozvážná akce mistrů světa. Janiková má u mikrofonu jednoho z olympijských vítězů a střelců dnešního zápasu, Milana Hejduka. Milane, jak těžké bylo prosadit se proti Milanu Hniličkovi? No, jakoby momentálně jednoznačně, kdyby se měl hodnotit hráč utkání, tak je to momentálně Milan Hnilička. Nevím, co mu slíbili, ale chytá neskutečně, chytá líp než ta pauza mu asi prospěla, co nechytá a chytá líp teď. Takže jste rádi, že vystřídal? Jsme, no uvidíme, doufujeme, že Dušan Samfický nebude pokračovat jeho stopách a nějaký goly pustí. Jak vy se cítíte, jaké to je zase být na ledě? Vy asi soukromně ještě bruslíte samozřejmě? No, tak jako na ledě jsem, samozřejmě ne jako ve výstroji, nechodím nikam hrát, ale tak docela to ještě jde. A jsou tady výborní hráči, tak je to takový sranda si to s nima nahrát. No. A co trenér, hodně křičí? No, to trenéři jsou překvapivě v klidu. Ať se daří. Díky. Dušan Salfický byl přístupnější domluvě a pustil už dva góly před chvilkou. Zakončil kombinaci Martin Straka, teď další Jágrova přihrávka, po které se natahovali Straka a Salfický, tentokrát kotouč v ochranné síti, ale podívejte se ještě jednou na gólovou akci. Říkáš, Roberte, pustil, ale co měl dělat? Ta přihrávka Jirky Šlegera tam měla takové oči, že s tím nepočítal nikdo z těch čtyř hráčů. Tady všichni počítali s tím, že Jirka Šleger půjde do zakončení a vůbec si nevšimli zašitého Martina Straky na druhé straně. Takže Martin Straka, který už bude na zápasy plzeňské Škodovky zhlížet pouze ze sedačky manažera, si ještě udělal radost na ledě. A ještě tu máme jeden bleskový rozhovor ze střídaček, tentokrát z týmu Zlatého hetriku Jiří Vykoukal, rozhovor Dariny Vymětalíkové. Je to tak, Jiří Vykoukal, který mimochodem posledních 15 vypadá pořád stejně. Jiří, ale co nohy? Tak nohy špatný, dech špatný, ale naštěstí to tempo se dá zvládnout, tak zatím si to užívám. Teďka je momentálně střídačka trochu tichá. Čím to je? Je to tím, že jste dostali góly, nebo je to prostě takový automat, sledujete hru? Já si myslím, že už nemůžeme, tak tady jsme všichni rádi, že se aspoň trochu vydýcháme. Ale jak se vám líbí atmosféra, vůbec myšlenka toho zápasu a to, že jste se sešel zase s těmi stejnými jmény? Tak krásná akce, akce pro lidi, vzpomínka na pana Hlinku. Myslím si, že úžasná věc pro český hokej. Díky. Čekal jsem, že Jiří vrátí Darině kompliment, ale nestalo se, nicméně pro Jiřího Vykoukala je to dnes mnohem lepší přivítání tady v Jihlavě než při čtvrtfinále 1996, kdy tu s Jihlavou zakončil sérii po čtyřech vítězných zápasech a plechovka hozená z hlediště ho tehdy krvavě zranila v obličeji. Tak dneska jsou na Jiřího Vykoukala tady mnohem vlídnější diváci. Dneska tu klubová příslušnost nehraje naprosto žádnou roli. Michal Brož. A Roman Čechmánek si také chce vychytat pozornost a potlesk tribun. Martin Procházka. David Moravec. Pavel Patera. Oh, jeho přihrávku našel Varaďa. Ne, tak to je Tomáš Vlasák schovaný za obranou a Vlasákův. Tak dokončil Tomáš Kucharčík. A mužstvo mistrů světa znovu vede. Kde se tam vzal Tomáš Vlasák, to opravdu nevím, protože hralo se za brankovou čárou mistrů světa. Najednou vyhozený kotouč, Tomáš Vlasák možná střídal, možná šel ze střídačky. A Tomáš Kucharčík už měl jednoduchou práci, protože Roman Čechmánek, přestože zasáhl skvěle, tak na ten druhý kotouč už nedokázal reagovat. To už bylo moc těžké. Tak už skorovali dva hráči, kteří vyrostli hokejově, tedy alespoň v té nejvyšší soutěži tady v Jihlavě, Viktor Ujčík a Tomáš Kucharčík. Tak
třeba se dočkáme i gól od Petra Buska, to ale většinou nebyl nějaký excelentní střelec z obrany. Martin Procházka na druhé straně a Dušan Salfický. Neslyším na tu dálku, ale podle pohybu masky tuším, že Salfický neustále prokládá své zákroky průpovídkami směrem k soupeřům. A i ke spoluhráčům samozřejmě. Čechmánek na ledě. A je dobře, že i on přijde trochu na jiné myšlenky dneska v brankovišti. Štěpánek, Kucharčík. Znovu Tomáš Kucharčík, je u něj Schläger a také Jágr se stáhl do vlastního branného pásma. No, teď vidíme, jak úzké je to prostranství mezi modrými čarami, které se sobě o 3 metry přiblížily a Jihlava už samozřejmě překreslila své hřiště podle nových pravidel. V dnešním tempu to ještě musí nic moc znamenat, ale máme velká očekávání od této novinky v extraligových bojích. Já myslím, že by to mohlo přinést určitě víc gólů, protože to větší útočné pásmo pro ten útočící tým skýtá větší možnost udržet to pásmo a dostat se častěji do šancí. A hlavně, když po ztrátě kotouče, tak když se ten kotouč dokáže vrátit zpátky za obranu, tak samozřejmě tam to bude vznikat daleko víc. Bude to hlavně podpora přesilovek. Jana Niklová by ještě mohla stihnout rychlý rozhovor s Liborem Procházkou, anebo už Libor bude střídat. Jano. Libore, ještě to stihneme před střídáním. Co zatím nohy drží? Ale jo, tak tempo není nějaký extrémní, takže se to dá. Jak si to užíváte, tenhle zápas, tu myšlenku? Tak já jsem si včera přišel jak na srazu jako ze základní školy a je to super. No. Jsme se s některýma klukama strašně dlouho neviděli, takže to bylo příjemný už i včera. Rozumím tomu, že to trvalo až do dneška? Asi ano. Ať se daří. Tak teď jsme měli o oba strach, protože puk vyletl ze hřiště zhruba 3 metry od dějiště tohoto rozhovoru, ale dopadlo to dobře i pro kameramana České televize. No a Davide, Libor na začátku toho rozhovoru zněl, jakoby už měl utkání za sebou. Teď Jágrova střela. Salfický, který Jágrovi chytal v tréninku na mistrovství světa 2002 ve Švédsku. Velmi rád nájezdy. Teď osvědčil znalost střelby Jaromíra Jágra. No a tady vedle Pavla Vlašice brankářská baterie zlatého hetriku. Milan Hnilička už se občerstvuje vzadu a vedle něj v civilu Martin Prusek a Vladimír Hudáček. Sice náhradníci, ale také velká součást zlatých týmů z přelomu tisíciletí. A samozřejmě vynikající extraligový brankář. Byl základ. Základ těch úspěchů, že jsme měli dobré golmany, o to se to vždycky opírá. Je to jedno, jestli je to extraliga, nároďák. Prostě, když máte golmana, tak máte šanci. Libor Procházka už je na ledě. Ale musí najít puk, který se mu zamotal mezi bruslemi, tak vrací na jistotu Romanu Hamrlíkovi. Čajánek. Rozjetý Martin Ručinský už je před Salfickým, ale zvedl to už příliš vysoko. Buzek vykoukal Varaďa. Čánek mu chtěl postrčit puk do jízdy. Václav Varaďa asi teď poděkoval. Sprint přes celou obranou třetinu a odevzdávka druhé straně. Libor Procházka. Vilas. No a Ujčík proti Hamrlíkovi. Čajánek. Zpátky na Ujčíka. Tihle dva si vždycky rozuměli. Ještě Ujčík našel pouze beton. Brankáře Čechmánka. Ručenský. Práce pro Salfického a samozřejmě i prostor pro jeho okamžitý komentář. Možná jsme mu měli namontovat mikrofon pod masku, protože Dušan by nás určitě dobře bavil. Čajánek je dlouho na ledě, ale ještě dojede tenhle puk. Přihrávku na Ujčíka zablokoval Špaček. Martin Procházka, Špaček, Procházka, Patera, Procházka. Kladenská Blue Line. To ne je parádě. Druhá třetina končí. Mužstvo zlatého hetriku vede ale už jenom o gól nad týmem olympijských vítězů z Nagana. 4-3.
A my se můžeme těšit na přestávkový program se dvěma hosty ve studiu Petra Vichnara a také na třetí třetinu tohoto utkání. Mimochodem, není to poprvé, kdy se naganský tým sešel v oslavě svého úspěchu a my si po krátké pauze připomeneme utkání snů, které se odehrálo v létě po olympijském triumfu v roce 1998. To nejlepší z hokeje vám přináší Kraj Vysočina. Vysočina, dobré místo pro život. Tento program vám přináší Xanadu Catering. Váš spolehlivý partner pro catering. xanaducatering.cz. To je Hejduk. 5-2. Martin Procházka. Patera. Hejduk. 6-2. Přichází golová chvíle Jaromíra Jágra. Beránek Kůžek. Zlatý dým vítězí na tým na 10-7 a teprve začíná velká děkovačka. Tak to byla vzpomínka na utkání snů, které se odehrálo v létě po olympijských hrách na Ganu a český tým vítězů tam vyhrál nad týmem snů vybraných hokejistů ve světě 10-7, ale teď už se díváme na led Horáckého stadionu v Jihlavě, kde se právě předává šek nadaci Ivana Hlinky. Vidíte částku, která byla vybrána a to je další příspěvek tohoto krásného večera, jeho atmosféře a vůbec k tomu, že se tihle skvělí hokejisté sešli a zaspomínali si, ať už na ledě, nebo na golfu, nebo kdekoliv jinde, na léta, kdy český hokej skutečně dominoval celému světu. Výborná atmosféra v hledišti trvá i po druhé třetině a teď už mohu v našem studiu přivítat dva vzácné hosty, Josefa Augustu a Vladimíra Růžičku, dva trenéry, kteří byli na střídačkách, když jsme vyhráli tituly mistrů světa. Ale nejdřív, než se k tomu dostaneme, tak pojďme k té dnešní atmosféře, protože vy si to musíte hrozně užívat. Nejdříve, Josefe, krátké hodnocení toho, co tady dnes prožíváme. Tak já si myslím, že je to skvělý, že a diváci to vidějí, že se tady sešla plejada hráčů a já jsem neskutečně rád, že jak hráči Nagana i těch mistrů světa prostě to naše pozvání přijali a myslím si, že si to užívají a myslím si, že to ukazuje na to, jak opravdu kvalitní hráče český hokej vychoval. Vladio, vy dnes sedíte na střídačce, nekoučujete tradičně ve stoje, takže skutečně je to pro vás takový svátek, anebo jak to je? Tak já si to užívám, jak říká Pepa, to svátek hokeje, já si myslím, že i Česká republika jako s takovýma hráčima, který tady máme a opravdu tady už něco pro ten hokej udělali, takže to je určitě pěkná akce a myslím si hlavně, že je dobře, že je to vzpomínka vlastně 10 let na Ivana Hlinku. Josef, když se vrátíme k tomu poslednímu titulu, který jste vyhrál 2001 v Hanovru se svým týmem, tak jak na to vzpomínáte? To je něco, co se asi nedá vymazat z paměti takovéhle úspěchy. Určitě se to nedá vymazat, ale já bych chtěl říct jednu věc, která mě neskutečně zaujala a myslím si, že diváci by si to taky měli všimnout, že každý ten hráč má svůj styl a oni ho nestratili. Já, když vidím některý ty hráče, kteří hráli o ty tituly, tak prostě to je krása českého hokeje a
a opravdu oni ten svůj styl nestratili. Každý je jiný, ale pořád to je prostě v něm. Pořád je to ale ten český rychlej hokej, kombinační a opravdu mám z toho velkou radost, protože já nechci jmenovat, ale všichni ty hráči byli v té éře nominovaný za své výkony, za to, že ten hokej uměli, ale oni dneska předvádějí, i když už jsou starší, tak stejnou hru, jak tehdy, když jsme vyhrávali ty tituly, i ten poslední, kdy jste vítali ten zlatý hat-trick. Láďo, musí to být zvláštní atmosféra v kabině, najednou se vrátí tihle ti staří harcovníci, teď vy pracujete už s úplně jinými lidmi, dá se to nějak srovnat, ta tehdejší generace a ta současná? Nebo tak spíš tedy v čem je kouzlo těchto pánů hráčů, kteří se tady dnes prohánějí po ledě? Tak to je těžký srovnávat, protože tady s těma hráčema jsem hrál, tady s těma hráčema, že jsem něco prožil jako hráč. A jak říkáte, zase z pozice toho trenéra je to úplně jiný, ale... Vy jste to vlastně viděl ze dvou stran. V Naganu ještě jako hráč, pod vedením Ivana Hlinky a skutečně to je vzpomínka, která nikdy nevymizí. A pak najednou třeba ve Vídni už jako kouč se stejnými hráči, s kterými jste předtím hrál. To je přeci úžasné. No, úžasné to je, ale je to takový, nevím, jako hráč si to užíváte úplně jinak než ten trenér. Jako ten trenér to mnohem víc, jakoby víc prožívá. Ten trenér to víc, mě to hrozně jako bere trochu úplně jakoby jinak než z té pozice toho hráče. Když byl jako hráč, tak jsem si to ani tak neuvědomal, tu zodpovědnost obrovskou, jako třeba z pozice trenéra. My se teď díváme na záběry, nebo dívali jsme se na záběry z Prahy 2004, tam to nevyšlo, teď se zase blíží další Praha, ale jsme úplně na začátku. Co si myslíte, že tohleto, co tady teď prožíváme, může dát těm mladým hráčům, kteří teď by měli v jejich šlépějích, ale asi tak úplně zatím na tom nejsou tak dobře, jako ti, kteří se tady prohánějí po ledě. Já bych to ještě uvedl. Láďa Růžička vyhrál dvakrát titul mistra světa a měl tam spoustu hráčů právě tady z toho týmu, který, z těch dvou týmů, který tady hraje. My potřebujeme, já Vláďovi držím palce na mistrovství světa, myslím si, že my máme dost hráčů, ale je potřeba jim dát tu šanci, prostě dát je do toho ohně, ať ukážou. To je jenom o tom mluvit, to je špatný. A myslím si, že Vláďa teď má prostor do mistrovství světa, že určitě ho využije, ale všecko bude záležet na tom, jak ty hráči k tomu přistoupí. Když tomu budou přistupovat tak, jak talenta generace, určitě budeme mít ještě velký úspěch. Máme takové talenty dneska, jako jsme měli tenkrát? Nebo je to všechno trošku jinak? Tak je to trošičku jinak, určitě je to trošku jinak, ale já bych nechtěl tady ty naše teďkon takový momentálně hráči, kteří hrajou teď jak třeba v KHL nebo naši extraligu nebo v evropský liga. Já si myslím, že ty hráči určitě tady se najdou a máme na to jednu sezonu, musíme je hledat. Doufám, že se nám to podaří a že jakoby k těmhle hráčům se trošku jako tady ty mladší hráči přiblíží. Pánové, vám děkuju za návštěvu. Užijte si zbytek tohoto krásného setkání. A my si poslechněme pár názorů té současné hokejové generace. Co soudí o té generaci zlaté z přelomu století? Hodně velký moment, co si pamatuju, když jsem byl malej, tak to bylo, když David Moravec dával góla na 3-2 proti Finsku a vyhráli jsme zlatý hat-trick. Když jsme vyhráli na Gano, jsme šli vlastně u nás v Prostějově, tak jsme šli po Prostějově a když jsme vyhráli, ať to byli, vlastně vyhráli jsme 3x po sobě zlato, tak jsme taky byli, popřípadně jsme vyhráli v Německu, ať to nikdo nečekal, takže jsme vyhráli, takže jsme taky fandili po ulicích, jezdili jsme, slavili jsme do rána. Na to koukal vlastně prakticky každý. Obrovská sláva v republice, vlastně lidi tím žili, takže určitě asi tohle je takový největší moment. Pamatuju si na Gano. A potom vlastně přišly i 3 tituly mistrů světa. To byl taky takový pěkný zážitek, no. To si pamatuju, že jsem byl dokonce někde na Václaváku. Já si třeba pamatuju, že o tu zlatou éru, ten Martin Straka třeba, nebo Patera Procházka. No ty si pamatuju hodně tak. Přepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry. Gól! Vítej zlatý hat-trick!
A podívejme se na to, co se dělo ve druhé třetině zlatého utkání. Nejprve Jaroslav Hlinka zvýšil na 3-0 pro tým zlatého hetriku, ale pak přišel velký nápor. Druhé strany Milan Hejduk, 28. minutě snížil na 1-3. To ještě do sítě do té doby nepřekonatelného Milana Hněličky. A pak přišel gól Martina Rušinského a vyrovnání Martina Straky. Pak přece jen zas červený tým zvýšil na 4-3 díky Tomáši Kucharčíkovi. A teď máme připravený další rozhovorů. František Kaberle, pro kterého jsem si došla přímo do šatny, to není úplně typické, Františku. A co je ještě jinak a jaká je atmosféra v kabině? No, tak atmosféra je taková, sama jste to tam viděla, je tam takový mrtvý, už jsme docela po těch dvou třetinách utahaný, tak tam je každý takový už skleslý a 6-3 cíly na poslední třetinu. Jak se brání? Jo, tak to tempo je občas trošku, jak ty hráči je vidět, že ještě hrajou, tak trošku problémy jsou, ale dá se to zvládnout. Teď otázka pro ty, kteří třeba o tom o vás tolik neví, jak se máte a co děláte? No, tak se mám dobře. Snažím se vlastně trávit teď s dětma, s rodinou, vlastně dělám to, co jsem předtím dělat nemohl, užívám si léta, jezdím s dětmi na kolech, byli jsme na vodě a tak různě, no. Super, tak si užijte i zápas. Tak Pavle, vidíme tady exibiční zápas, je z toho patrné, že je to takový bezkontaktní hokej, i když někteří hráči si to užívají, třeba obránce Pilař. Karel Pilař, přesně. Ale ten bude vždycky všechno vážně. Na druhou stranu je třeba říci, že jeden výkon vyčníval Milan Hnilička, to, co předváděl v té první polovině. Vypadá to, že stále ve velké formě. Ne, přesně. Já chci říct, že když byl nějaký československý nebo český úspěch, tak gólmani chytali ne na 100%, ale na 120%, jo. A to byl ten základ vždycky toho úspěchu, ať to byl Boža Modrý, nebo Nadrchal, Zrila, Holeček, Hašek, já nevím, Králík, tak vždycky ty gólmani měli neskutečnou formu a dovedli ten tým k tomu vítězství. Takže já bych řekl, že bez toho gólmana, který chytá na 120%, to v současném hokeji není. Bohužel v těch posledních letech nám ty gólmani chytají jenom na 100%, ale to je pro mužstvo málo. Stejně ale přece ti brankáři, kteří se dnes tady předvádějí, tak už dlouho na sobě výstroj neměli. Přesto je vidět, že to nezapomněli, že stále jsou ohební, že stále na sobě pracují. O Haškovi je to známé, on sportuje neustále, takže on se udržuje. Hnilička dnes ukázal, že je na tom podobně, že je stále ve velké formě. Já jsem žasnul, jaká flexibilita kloubu tam u něj je, ale oni si to přesně užívají a oni ty hráče znají a ty skluzy, to nezapomeneš, to je prostě paměťová reflexe a tam to je, takže jako klobouk dolů, co tady dneska oba dva předvádějí a teďka i Salfa s Romanem Čechmánkem, to je nádhera. Já si myslím, že lidi u televize i tady na stadionu 7200 diváků jsou nadšený tím, co tady ty hráči předvádějí a golmani především. Jana Niklová má u mikrofonu Roberta Reichle. Roberte, prohráváte 3-4, jak těžké bylo prosadit se proti té první půli chytajícímu Milanu Hniličkovi? Tak Milan chytal výborně, mi to připadalo, jak kdyby bojoval o nějaký angažmá dneska. Chytal výborně a bylo těžké ho překonat a já věřím, že ten zápas otočíme a nějak ho zvládneme ještě. Cítíte, že je na vás zlatý hetrik nějak zvlášť motivovaný? Tak nemyslím si, já si myslím, že to je příjemný, že je vyprodáno, že kluci po dlouhé době zase hrajou hokej a někteří prostě přestali hrát před pár letma. Já myslím, že ten zápas nemá takový tempo jako v Nagánu nebo v těch finálech, ale já si myslím, že to je nádherný pocit jak pro hráče, tak i pro lidi. Je vidět, že si to moc užíváte, s kým třeba nejvíc jste se těšil na setkání? Tak já myslím, že se všema, protože jsme něco prožili spolu a jak na mistrovství světa, tak v Nagánu a já si myslím, že každý hráč se tady něco dokázal a je to strašně příjemné. Ať se daří. Děkuju. Stejně jako hráči na ledě a diváci v hledišti si užívají tenhle zápas i naši komentátoři. Pánové, viděli jsme velký obrat týmu z Nagana, tak co k tomu říct?
Robert Reichl, kterého jsme před chvilkou slyšeli, byl vždycky zárukou toho, pokud mu bylo svěřeno vedení národního mužstva, že to nedopadne špatně. A zase u něj začala vlastně ta první gólová akce a jeho formace s Martinem Ručinským a Milanem Hejdukem byla první taková aktivnější v pohybu před Milana Hniličku. No, těch šancí tam měl Robert Reichl více, ale tady jste viděli Dušana Selfického, jenom vlez do brány, už dělal blbůstky, už tam dával tu lapačku mezi betony tak, aby donutil Albiho střílet jinam, ten také střílel na druhou nohu a kdyby trefil branu, tak Selfa tam zůstal víceméně stát, jak cool, ale to k tomu patří, lidi chtějí vidět nějakou zábavu, kluci sami říkají, že to není v takovém tempu, takže tam musí být tyhle momenty. Přesto jsem zvědav, jak bude vypadat ten boj o výsledek v dnešním utkání, jestli to tedy bude boj, jestli to nebude domluva, ale zatím se zdá, že nikoliv, a jestli tedy bude týmům záležet na tom, aby utkání skončilo takovou tou klasickou remízou, potom by se pravděpodobně jeli tři nájezdy na obou stranách bez prodloužení, protože na to už by borci asi možná neměli někteří sílu. Nicméně, jestli to tak bude, nebo jestli skutečně některý ze soupeřů vyhraje, Davide? Já myslím, že o tomhle už je rozhodnuto, že o tomhle rozhodl včerejší rout, kdy hráči plánovali taktiku, plánovali, jak to utkání bude vypadat. Takže já myslím, že... Ale neplánovali výsledek. To je otázka, já si myslím, že při takových akcích můžou mít naplánovaný ten výsledek. No, uvidíme, já doufám, že ne, že budeme překvapení. Ale nikdo nebude chtít prohrát. No právě, tak. To je právě to, co se naplánovat nedá. Protože každý tým měl možná svůj plán, ale jak se ty plány teď skříží, to uvidíme ve třetí třetině. Sponzorem pořadu je stavební firma Podzimek a Synové. Tento pořad vám přináší Autocentrum Bupy, prodejce vozidel Kia na Vysočině. Partnerem zlatého utkání je Němec Partners, pojišťovací makléřská společnost www.německpartners.cz. Jsme zpátky v Jihlavě na zlatém utkání mezi olympijským výběrem z roku 1998, zkráceně Naganem, a zlatým hetrikem, mužstvem. Jehož členové se podíleli na třech titulech mistrů světa v řadě v letech 1999 až 2001. Mužstvo mistrů světa zatím vede 4-3 po dvou třetinách. A díky tomuto setkání máme možnost podívat se do tváří celé řady vynikajících, možná i trošku zapomenutých borců, jako je Ladislav Benýšek, nenápadný obránce, který byl ale ve dvou zlatých týmech. Je to samozřejmě zatím dnes hlavní hrdina Milan Hnilička. No a pomalu se na led trousí také další borci. Na střídačce už Robert Reichl. A vedle něj usedá Pavel Patera. By bylo možná zajímavý záběr na hokejky těch hráčů, s jakými hrají, jestli hrají ještě s dřevěnými, jestli něco pošetřili. Zajímavý rozhovor mezi Josefem Beránkem a Tomášem Kucharčíkem ve středovém kruhu. Tihle dva borci se tady utkali ve finále federální hokejové ligy v roce 1991. No a podívejme se do tváře Richarda Šmehlíka, jestli pak je tam ještě ta stopa. To je na druhé hokejce straně. Dominika Haška, já bych řekl, že už se to zahojilo. Čas zahojí všechno. Jinak Richard Šmehlík přicestoval až z Buffala, kde má psí hotel, a ptal jsem se ho, kolik miláčků pojme tohle zařízení, a říkal, že tam má 170 pejsků, o které se stará. Vždycky měl zvířata velmi rád. Já si ho pamatuju ze 16, ze 17, z 18, už tenkrát choval hady a různý další potvory, když to takhle nazvu. Ale varany už nemá, už to nestíhal. Až teprve, když přešel na psy, tak se mu to jakoby schválil, ale na hadama. Na druhou stranu výborně díky tomu zvládl přechod mezi vrcholovým hokejem a životem po hokeji, tak říkajíc. Jágr vede první útočnou akci třetí třetiny. Přihrávku na Beránka ale zastavila nekompromisní obrana pilář se Martínek. Brož. Martínek. Martin Straka. Toto už se mu svezl po holič, ale ona velká šance a gol kryjává Michal Brož. Po přihrávce Petra Čejánka a zlatý hetrik vede o dva góly.
Chybička se vloudila za brankou výběru z Nagána. Martin Straka tam promáchl ten kotouč. Tady je ta nepovedená přihrávka na Viktora Učíka, který už to nečekal, že ji dostane byl ve stoje. A tady je ta chybička, vidíte, Martin Straka vůbec nekontroloval kotouč, protože už se díval, komu bude nahrávat. A ten mu sklouzl po vršku kotouče. Díky tomu se výběr mistrů světa Janem Čelounem dostává do vedení o dva góly. Takže můj soukromý tip, že dva góly ještě určitě uvidíme. Martin Ručinský, jasně, okamžitá odpověď Martina Ručinského, takže znovu úsměvy na tvářích litvínovských spolužáků, kteří zůstali stále ve hře, alespoň pro tuhle exhibici. A tohle byl krásný záběr z pohledu Martina Ručinského. Podívejte se, kolik tam měl volného prostoru, ale on čekal, jestli se mu tam ještě objeví Robert Reichl na druhé straně. Nechtěl zakončovat hned, nakonec musel, protože Robert Reichl se tam nedostal, neměl ten krok navíc, takže zkusil zakončení na bližší tyč a tohle jeho zakončení už jsme viděli mockrát během jeho kariéry. Slavomír Lenner teď může přidat svůj komentář a vůbec svůj výhled na třetí třetinu v rozhovoru Jany Niklové. Pane Lennere, jak jste zatím s hodnocením svého týmu spokojen? Jsem spokojený, poněvadž kluci hrajou absolutně uvolněně, spousta brankových šancí, golmani famózní, takže užíváme si to, je to bez nervů dneska. Často stále dotahujete, je vidět, že udílíte aktivně pokyny? Kluci hrozně trénovali, je vidět, že mají naposilováno, naběháno, takže věřím, že ta kondice rozhodne. Takže nemáte strach? No určitě nemám strach. Poslouchají všichni? Ne, neposlouchají vůbec, v tomto věku už vůbec neposlouchají, chtějí si to dělat prostě jako hvězdy a prostě hrajou si to, jak chtějí, ale oni to umějí, takže mají na to právo a je to prostě jako jenom čest tady být na střídačce a sledovat, jak tvoří a jak si prostě, jak se radujou, jak si hrajou. Užíváte si vůbec celou tu atmosféru toho, tu vzpomínku, které je to věnováno? Celou, jsou to dva dny, famózní, začalo to včera golfem, potom večer rautem, no ne večer, to byl noční raut, kluci byli, právě dělali taktiku až do 3 do rána, takže dneska zase autogramiáda, úžasná věc, spousta lidí, parád, pěkně to bylo zorganizované, dneska to tady vypodaný, to já myslím, že nic lepšího jsme si nemohli přát. Tak ať se daří. Děkujem. Třeba příště napadne někoho z jiného města než z Jihlavy uspořádat tuto exhibici, ale laťka je nasazena opravdu hodně vysoko, protože Josef August a Robert Reichl jako autoři nebo jako muži z jejich nápadu vzešla tahle akce a Bedřich Čerban jako hlavní organizátor opravdu dali dohromady báječný podvečer na Vysočině. A vůbec nejlepší by bylo, kdyby to další generace teďka zopakovala a pak se můžeme zase sejít za 15 let se můžeme sejít zase klidně někde jinde nebo tady v Jihlavě. To je pravda. Myslím, že z lidí tady na stadionu, potažmo u televizoru, by se vůbec nikdo nezlobil. Pilař kombinuje s Brošem. No, někteří hráči už opravdu bruslí trošku pomaleji, ale to neplatí o Jágrovi. Martin Straka, Beránek v obrovské šanci a kde je puk? Salfický zasáhl přesně a rozmáchl rukama. Tohle já nemůžu pustit. Čajánek. Ujčík. Straka si počkal na jeho přihrávku a teď kombinace na krátko s Jágrem. Straka a Jágr, jenomže Karel Pilař jako Karel Závoda největší Pilař. Kazi svět dnešního utkání, ale v dobrém, protože on prostě dělá exibičně to, na co je zvyklý, prostě exibičně brání. Beránek, Hejduková střela a znovu Salfický a rovnou rozehraje. Zatím tedy hrdinou dnešního exibičního
zlatého utkání brankář Milan Hnilička, který byl téměř bezchybný v první polovině zápasu. A teď je u mikrofonu reportérky Dariny Vymětalíkové. Je to tak, Milane, členové toho naganského týmu si na vás stěžují, na ten výkon. Albi Rajko dokonce říkal, že jste hrál jako o angažmá. Tak já jsem hrál, jak jsem nejlíp mohl, nechtěl jsem jim dát nic zadarmo a hlavně se mě to hrozně bavilo. Po dlouhé době jsem byl na ledě, asi po 4 letech, tak jsem do toho dal všechno. Ale vypadal jste jako, že jste se vrátil na led po 4 hodinách, tak kde se to bere ta pružnost? To bylo jenom odhodlání, nic víc. Jak si zatím užíváte nejenom zápas, ale vlastně celou tu akci, oba ty dva dny a všechny ty akce okolo? Je to moc hezká akce, hlavně ten účel je pro nás hrozně emoční a moc si to užívám. Dobře, díky. Na mistrovství světa 1999 vsadili Ivan Hlinka, Josef Augusta, věčného náhradníka Milana Hniličku do brány. Teď čaroval Salfický v brankovišti. Milan se odvětšil v rozhodujících zápasech tohoto šampionátu skvělými výkony a ten titul z 99. položil základ takzvanému zlatému hetriku. A Milan Hnilička potom zopakoval svůj skvělý výkon o 2 roky později už jako jednoznačně první brankář v Německu v roce 2001. Kdy byl vyhlášen dokonce nejlepším golmanem celého turnaje. Patera s Procházkou, Varaďa, Buzek. Martínek, Varaďa. Souboj Tomajka s Františkem Kučerou. Martínek. A podívejte se na exhibiční práci Dušana Salfického, který se pustil do souboje u mantinelu. Tohle je Salfa, tak ho známe. A podívejte se, že se v roli jakéhosi hokejového stopera nesmí přijet červenou čáru, jenom aby neporušil pravidla, ale jinak se může pohybovat celkem volně po svojí polovičce. Teď si tedy trošku Dušan zvětšil brankoviště. Odpískán první offside tohoto exhibičního utkání. Na střídačce olympijských vítězů dobrá nálada a podívejte se, Slavomír Lenér na střídačce vlastně není sám. Ivan Hlinka ho stále sleduje. Spolupráce těchto dvou mužů ale dohromady nejslavnější vítězné mužstvo v historii našeho hokeje. Šance pro Ujčíka. Straka. A potom chce Beránek a taky Jágr. Jágrovou přihrávku zastavuje Pilař. Teď Salfický jenom strnul v pozici, ale trefili ho Beránek i Jágr. Salfický vypadá jako ruský brankář ve finále v Naganu. Puky ho neuvěřitelně trefují. Straka. Stav je 4-5. Teď tedy Beránková formace s Jágrou a Strakem zkouší. A nakonec se jí to daří. Skóruje Jaromír Jágr. A já se ptám, uvidíme ještě někdy číslo 68 v dresu národního mužstva. Gratulace od kamaráda Dušana Salfického. Každopádně parádní rána. Taková ta typická jágrovská, on nedrží hokejku nějak nízko. Má poměrně ruce blízko u sebe, sledujte, jestli to bude v záběru vidět. A ta ohromná síla, ten kotouč vystřelí, Dušan Salfický neměl šanci, možná z tohle záběru. Ani tady to nebylo vidět, ale prostě nemá ty ruce daleko u sebe a tu páku, která tam vzniká, dokáže utáhnout. Diváci v Jihlavě tady vyvolávají teď jméno
muže, který 11krát vyhrál zlatou hokejku. Což se ani zdaleka neporazilo komukoliv v historii této nejznámější hokejové ankety u nás. Já osobně si myslím, že momentálně je to asi nepřekonatelný rekord, protože 11 zlatých hokejek, to by se musel narodit nový Jágr. Ani kdyby pardubické legendy Dominik Hašek a Vladimír Martinec dali dohromady svá vítězství, tak by Jágra nepřekonali. Každý vyhrál zlatou hokejku celkem 5krát. A teď pozor! David Moravec v šanci. František Kaberle ho nechal být. Libor Procházka a Salficky propustil ten puk. Jaromír Jágr u mikrofonu Jany Niklové. Jaromíre, jste rád, že jste si dal gol? Konečně se dostal k nějakou nahrávku. Tak ono se to zdá, že to je jednoduchý, a ono to není jednoduchý. Kluci bráně chytají výborně dneska. A je vidět, že ještě možná v některých týmech by ty kontrakty podepsali. Jak si to tady užíváte? Jaká je nálada v kabině, vůbec všechno okolo? Tak musím říct, že to byl vynikající nápad. Možná ten naposled, já doufám, že to naposled není, že bude ještě jedna taková akce. Já si hrozně přál, aby to bylo třeba na mistrovství světa příští rok, aby jsme se pořádně rozloučili. Neříkám, že to je špatný, tady to je to vynikající, ale přece doma v Sase během mistrovství světa něco podobného udělat, by to bylo geniální. Takže rozumím tomu tak, že byste byl pro exhibici, anebo byste se tam rád aktivně zúčastnil na tom mistrovství? No, aktivně v té exhibici. A i neexhibičně? A já už nechci tady na tu věc odpovídat a já se hlavně budu snažit soustředit na své výkony v New Jersey a uvidíme, jak to bude dál, nebo co se vůbec stane. Jediná výhoda je to, že se bude hrát na malém hřišti, takže to je jediná věc, která mě trochu láká, ale jinak já už jsem říkal o tom, já už prostě, a tady to vidím sám, já dělám maximum a nemůžu vůbec hrát ani hráči, kteří skončili před 10 lety, takže není to jednoduchý. Čas skončit. Užijte si to. Já děkuju. Nejlepší by bylo, kdyby Jaromír Jágr exhibičně nastoupil na mistrovství světa a pomohl k exhibičnímu výkonu národního týmu. Ale ať už tahle otázka dostane jakoukoliv odpověď, číslo 68 si od nás zaslouží velký obdiv za to, co Jágr dokázal v národním týmu. A to i v letech, kdy už jsme nečekali ani, že by podpořil národní tým na mistrovství světa. Mezitím padl další gol, kterým naganský výběr otočil skóre. A teď se podívejte na úsilí mistrů světa, kteří chtějí zase srovnat skóre. Varaďová otočka, která minula Čechmánkovu bránu. A Pavel Patra už spěchá na střídačku. Krátký oddech pro oba týmy při výměně hráčů a rozhovor Dariny Vymětalíkové s Josefem Augustou. Josef Augusta na lavičce zlatého hetriku. Pane Augusto, jaká je dneska tady vaše role? Spíš si to užíváte, že opět máte tyhle ty svěřence, nebo vám trošku hlavu běží taktika, protože soupeř otočil? Já si myslím, že si to všichni hráči užívají, protože je zde skvělá atmosféra a všichni hráči, kteří tady jsou, prostě ukazují ty svoje dovednosti a umění a je krásný, že už padlo 11 gólů. Já věřím, že to není konec ještě. Co vám osobně tady probíhá hlavou, když se právě díváte na ty jmenovky, nebo i na předvedenou hru? Co mě běhá hlavou? Já už jsem to říkal, ty hráči mají nějaký osobitý styl všichni. A dneska, když jsem je viděl, tak ani nemuseli mít jmenovky a dovedl bych je pomenovat. Protože no tím, jak ten hokej prostě uměli, jak ho rozvíjeli a jaký to byli velký hráči. Ještě stručně, co pro vás znamená, že to je v Jihlavě? No tak, že to je v Jihlavě, to byla vlastně nějaká shoda okolností. Jsem rád, že region Vysočina dokázal tuhle tu akci uspořádat, ale myslím si, že kdyby nebylo Bedi Štěrbana, který k tomu dal prostě maximum, tak myslím si, že bychom tu akci asi neudělali. Ale jsem rád, je to v srdci České republiky Jihlava a v srdci Moravy. Díky. Salficky mezi tím oslavuje zákon proti Jágrovi a Jaromír mezi tím nevěřícně kouká z ruku ziště. Teď Straka a znovu Jágr. A teď bych opravdu chtěl mít
rukový mikrofon v brankovišti, protože ta konverzace mezi oběma borci byla docela dlouhá. Zopakujme si ale poslední gólový moment, který se zrodil z této útočné akce z rohu kluziště a střelu Romana Hamrlíka nádherně tečoval David Moravec, usměrnil vlastně do brány. Krásně se tam postavil, krásně nastavil hokejku a ta konverzace, která proběhla po tomhle gólu, mohla být neméně zajímavá. Martin Ručinský. Mně se zdá, že Karel Pilař hraje o obstřídání už. Teď každopádně možnost pro Tomáše Vlasáka, je vyrovnáno Jaroslav Hlinka. Spartiansko-slávistický Čukes. Tohle byla asi poslední výměna mezi Spartanem Hlinkou a slávistou, znovu slávistou Vlasákem v této sezóně, Davide. Ale nádherná zpětná přihrávka. Většina hráčů by střílela z téhle pozice. Vlasák to měl pod kontrolou, ještě si počkal. Romana Čechmánka dostal úplně mimo osu a Jardel Hlinka to nezabalil. Čekal, že tu přihrávku může dostat zpátky a poradil si s tím taky parádně. Tak góly budou a ne, že ne, stav je 6-6. Vlasák. Kucharčík. A postrkávání na brankovišti mezi Hamrlíkem a Pilařem. Tomáš Vlasák v pohybu. František Kaberle, ještě zadovka na Kucharčíka, ten už dneska gol dal, tak chtěl rozehrát. Nikdo nedal dvě branky. Skóre zatím rozloženo mezi 12 střelců. Vlasák. Ale z téhle formace skorovali všichni. Hlinka, Kucharčík i Vlasák. Karel Pilař by si chtěl dát gol taky. Kromě toho, že pokazil nejvíc šancí soupeře. Milan Hejduk. Martin Procházka. Tohle bylo jeho našlápnout si na střed. Tentokrát Pavel Patera nedostal přesnou přihrávku. A tohle je pěkný pas Martina Štěpánka až na útočnou modrou a střela od Václava Vardy prosvěštěla nad Čechmánkovou bránou. Špaček. Jenom k Tomajkovi, to je dnes soupeř. A Dušan Salfický bude teď znovu exhibovat. Tomajko. Šimíček. Naraďa už ve středním pásmu a ztratil puk Martin Procházka. Už to bylo pomalejší než při utkání hvězd. Už to byl třetí bazén a bylo to na pohybu vidět. A jsem se musel smát, když o přestávce Petr Vychnal s Pavlem Richterem ve studiu říkali, jak jsou někteří hráči flexibilní, jak jsou ohební. Tak jsem si představil sám sebe, když přijdu z veteránu, jak ráno si nahazuju ponožky na nohy, abych vůbec se dokázal oblíknout. A já si myslím, že některý kluci na tom budou podobně. Samozřejmě, člověk to rozhejbe, ale je to těžký, protože ten sport na tom těle zanechá. Dá se říct velký následky a pokud člověk z toho vypadne a pak už nic nedělá, tak není to úplně ideální. No a tím, jak diváci nepolevují v povzbuzování, jak je atmosféra stále na bodu varu, tak teď se ještě zvedne a hráči budou ještě přidávat. Pavel Patera skóruje a ten gól jde tak trochu do nebes ke kladenské legendě. Bohužel v noci zpátku na sobotu nás opustil Bohumil Prošek, legendární kladenský hokejista, mistr republiky z roku 1959 a pozdější skvělý kladenský kouč. Čest jeho památce teď vzdal Pavel Patera kladenskou spoluprací s Martinem Procházkou a naganský tým vede 7-6. Pět minut do konce, Ujčík má puk. Hledal Michala Broše.
Jágr, Moravec. Tihle dva sdíleli jeden post v Naganu. Moravec vynechával některá střídání třetí formace a teď Jágr trefil tyčku salfického brány. Schlegr. Přihrávka na Straku, pěkně prudká, Jágr před brankou, Salfický vyráží ještě Moravec, ale proti němu už stál Benýšek a také Čajánek, který vybojoval puk a posílá ho dopředu Ujčíkovi, Ujčíka podporuje, vykoukal, má šanci a minul bránu. Jágr a má dost rychlosti na kladenské derby s Františkem Kaberlem, jeho střela Salfický zasahuje. Tak nejdřív si promluvili očí do masky a teď promluvili Jágrovi zbraně, ale také Salfického, protože sice mu pomohla tyč, ale předchozí zákrok provedl brankář zlatého hetriku přesně. Necelé 4 minuty do konce tohoto utkání. Vlasák. Pilař. Obhodil si Hejduka, ale už ne bránka. Libor Procházka, Ručinský. Hejduk. František Kabela ho pustil, Hejduk vytřepal puk z lapačky a tady je Vlasák. Kucharčík, Vlasák, Kucharčík vyrovnává. Tomáš Kucharčík je prvním dvougólovým střelcem zlatého utkání. Další krásný gól, Tykec, 3 přihrávky, přesně do hole, rychle, dobré postavení hráčů. A Roman Čechmánek, ať by dělal, co by dělal, neměl šanci, samozřejmě ta obrana, ta je tam stojatá v tuhle chvíli, když se podíváte, ale to nic nemění na tom, že ty přihrávky tam chodí z ruky do ruky, takže Tomáš Kucharčík dával do prázdné brány. 7-7, 3 minuty a 16 sekund do konce. Martin Ručinský, je vidět, že už má na Bruslino s Litvínovem. Že už je v plné přípravě na novou sezónu. Možná poslední, nebo... Ale to musí říct sám Martin. Vlasák, Kucharčík, Hlinka a pěkná kombinace Vlasák. Trefil ochranou síť a... Vazovat se tak bude před Čechmánkovou brankou. Václav Varaďa v pozoru na střídačce, půjde do hry stejně jako Roman Šimíček. No, někteří borci už mají nějaké to kilo navíc. Ale po dnešním zápase jim můžeme na váze zase nějaké to číslo škrtnout. Škoda, že je to většinou jenom voda. To se dá dopít. Procházka. Čaloun. Tomajko. Varaďa. Je taky dobře, že v dnešním utkání, kromě toho, že vidíme ještě 11 aktivních hokejistů, kteří stále ještě působí v některé ze soutěží od druhé ligy až po NHL, tak tu máme taky spoustu trenérů, kteří ať už u národního týmu Vladimír Ružička, Jaroslav Špaček, Martin Prusek, anebo v extralize pomáhají vychovávat nové vítěze. Olomouci, Jiří Dopita, Jan Tomajko, teď možnost. Právě projela Tomajka v kombinaci se Šimíčkem, ale Čechmánek se postavil té situaci dva na nikoho a zasáhl přesně. A je tu celá řada dalších extraligových trenérů. Josef Beránek, který povede spolu s Ladislavem Lubinou Slávy v nové sezóně. No proč si David Moravec, který pomáhá... Pravda, ano, ženského hokeje. No. Tak. Jan Čalom se angažuje v rodném Ústí. Milan Hejduk v Coloradu trénuje své kluky, plus má na starost výběr Colorada, ty nejlepší kluky, takže určitě něco tomu trenérství to také je. Salfický teď trošku zariskoval proti Moravcovi, ale nechce ten puk jen tak dát. Petr Čajánek. A Dušan Salfický opouští bránu. Zlatý hetrik. Zkouší risk bez brankáře za stavu 7-7, trošku nečekaná varianta, ale Dušan Salfický prostě chtěl udělat něco,
dramatického zřejmě v posledních sekundách této exhibice. Josef Augusta mu na střídačce říká, vrať se tam zpátky, ale Dušan už sedí na střídačce a teď se vrátí do hry, ale to už je tedy hráčů v červených dresech na ledě moc. A udělal to tak nenápadně, že si to nikdo nevšiml. Ano, červení jsou teď šesti. Michal Brož střídá při výměně hráčů se stav dorovná a diváci 40-40 sekund před koncem spustili velkou a hodně hlučnou děkovačku. Není to poděkování jen za dnešní zážitek. Jistě bychom našli dramatičtější boje, ale právě vítězství v nich předurčilo tento exhibiční zápas. Duel zlatých medailistů. Zlaté utkání končí smírem. 7-7 a snad to budou šťastné sedmičky, které budou provázet pokračovatele těchto hrdinů v této sezóně, které budeme sledovat nové národní mužstvo při jeho cestě až k vrcholu na mistrovství světa v Praze a Ostravě. Tito borci už mají dobojováno. Červení, kteří dokázali vyhrát zlatý hat-trick, celá řada hráčů bílého týmu jim tomu dopomohla, ale přece jenom na straně naganských vítězů je unikát, protože za více než 100 letou historii českého a československého hokeje žádná jiná parta nedokázala vyhrát olympijský turnaj. A tihle chlapci to dokázali v té nejdůležitější chvíli, v turnaji, jaký se předtím nikdy nekonal, v olympijském Naganu za účasti těch nejlepších. To nejlepší z hokeje vám přináší Kraj Vysočina. Vysočina, dobré místo pro život. Sponzorem pořadu je stavební firma Podzimek a Synové. Studio na Horáckém stadionu už jen krátce a stručně. Doufáme, že tahle úžasná atmosféra dnes pronikla trošku k vám do vašich domovů. Viděli jsme skutečně skvělou společnost vynikajících hokejistů, kteří ukázali, že i po letech hokej umějí a že jsou pořád skvělí hokejisté. A diváci to řekli sami, hoši děkujem. Opravdu hoši děkujem a byla to generace, která udělala nejvíc medailí po sobě za sebou a všichni čeští fanouškové musí jenom smeknout. Musí smeknout a poděkovat. Loučíme se tedy z Horáckého stadionu, protože program ČT Sport pokračuje, za chvíli začne ligový fotbal. Tak ještě jednou díky, kluci, a ať se vám daří v dalším životě a vy, kteří hrajete, tak ještě něco uhrajte. Pavle, děkuju za dnešní návštěvu. Já taky děkuju, Petře. A ať vyjde Praha 2015.
Jágr, Růžička, gól! Jágr, gól! Ručinský, gól! Martin Ručinský dává třetí gól a je rozhodnuto. Naši se všichni teď chytli na střídačce kolem ramen. Tak, Roberte, gól! Vedeme 1-0! Hašek neuvěřitelně! Brandon Shanahan musí dát. Jej! Dominik chytil, jsme ve finále! Nepříjemná situace, Kamenský, skvěle, Hašek! Skvěle, Patera, pojď! Není to gól! Svoboda. Gól! Je to tam! Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje! Jsme olympijští vítězové! David Moravec, gól! Jsme po třetí za sebou mistry světa! Stále Jágr, gól! Šenehen musí dát. Jsme ve finále! Přepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v letním hokeji. Mistrovství světa basketbalu mužů ze Španělska. Vrcholná událost populární hry pod bezednými koši. Obhájí tým Spojených států amerických světový titul? Mistrovství světa basketbalu. Od 30. srpna do 14. září na ČT Sport. Sparta Jablonec v šestém kole Synotligy. Třetí domácí zápas obhájce titulu v letošním ročníku. Sparta Jablonec. V neděli odpoledne živě na ČT Sport. Vše na www.blesk.cz. St. Ledger z Velké Chuchle. Závěrečný klasický dostih sezóny. Na vytrvalecké trati 2800 metrů elita tříletých koní. Špičkoví jezdci v jejich sedle. St. Ledger. V neděli v podvečer živě na ČT Sport. Česko-USA. Generálka našich fotbalistů před vstupem do kvalifikace na evropský šampionát. Oslaví trenér Vrba se svými svěřenci první vítězství? Česko-USA. Ve středu večer živě na ČT Sport.